No, pojďme, pojďme opravdu, jako já, pojďme se hádat možná až do dna. Já jsem to kdysi popsal, hmm. že si přeju, aby v tom jako byly, že boxerská rukavice je vlastně symbol lásky. Protože já, vás se s váma chci utkat, chci zjistit, kdo z nás líp boxuje, ale nechci vás do toho zranit. Ale chci švihnout tu ránu co nejvostřejším způsobem na to nejbolestivější místo, což je váš obličej, ale nechci vás <laughs> Proto tam mám tu rukavici. Kdyby tam ta rukavice nebyla, tak se zabijem u toho boxování. je to ve jménu toho zápasu, jo? To, je to, je ve jménu té konverzace a té samotné věci, se smyslem toho není zjistit, není vyhrát, ale líp boxovat. Jo, proto, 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 taky jo, dáváme podobně silný soupeře. Kdyby hmm. smyslem bylo vyhrát, tak, tak dáme slabýho soupeře silným. Ale takhle to, takhle to nefunguje. A tohle bych si přál, kdybychom se naučili v debatách. Jo, prosím, ale já když mluvím ostře, Aniž bych ty lidi urazil, nikdy jsem o neřekl, že je debil, ale jako když řeknu, hele, prostě tady ten tvůj argument je úplně lichej, protože tu, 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 a když se ta debata dostane do ostřejší podoby, tak se ty lidi na sebe jako osobně naserou a začnou si, i moje inteligentní kamarádi, já je nebudu jmenovat, ale oba dva je znáte, se teď kvůli tomu tý koroně pohodají takovým způsobem, hmm. že si nadali doslov, který nenadete v Bibli. <laughs> Vítejte na podcastu Brain VR. Já jsem Vojta. A já jsem Kristof. Na tomhle podcastu tak řešíme témata, jako je biohacking, neurověda, filozofie a biologie a vybíráme to nejužitečnější, co nás baví, a překládáme to do jazyka každodenní zkušenosti, tak abychom to mohli používat. No a formou tohle podcastu tak to snažíme předat někomu dalšímu. A to jste vy, naši posluchači, a my si vás moc vážíme. Pokud nás Pořít, můžete tak udělat sdílený například na Instagramu. Další věc je ta, že máme startovač. Tam nám můžete poslat například stovku měsíčně a nám tím pomůžete dělat to, co milujeme, to, co nás nejvíc baví. No a tímto bychom moc rádi poděkovali všem startovačům, kteří nás podporujete už přes rok. Je to úplně neskutečný. Moci toho vážíme. Další věc, co pro vás máme, je procentní sleva na e-shop uplife.cz s tom skvělý medicinální houby, jako je šitake, jako je čaga a další věci, které rádi používáme. A to funguje při zadání kódu B2TVA. No a díky němu tak můžete také získat slevu na náš online biohackingový kurz na portálu Code of Life, kde jsme se spojili s českými biohackery a dali dohromady informace, které nám pomůžou optimalizovat si svůj den. Veškerý odkazy budou v popisku tohoto podcastu a nyní přejeme už příjemný poslech. Tento podcast slouží pouze pro vzdělávací účely a žádné informace v něm zmíněné byste neměli brát jako lékařskou radu. Děláme rozhovor, protože jinak vám budu říkat ty věci zajímavé před tím a Tak jo, tak, a bude tak, zároveň, tak jo, tak Tak vítejte na podcastu Brain VR. My tady dneska s Vojtou sedíme v jednom z nejpestroverevnějších bytů, který jsem se kdy ocitnul. Tady <laughs> na nás koukaj bysty a artefakty z různých zemí světa. Hmm. A naproti nám sedí Tomáš Sedláček. Vítejte u nás na podcastu. Děkuji za, za to, že jste přišli. Hmm. My, my že jste nám to umožnil. A na začátek, místo nějakého představování, protože já si myslím, že naše posluchači vás budou znát dobře, tak bych se možná zeptal vás, abyste se představil něčím, co vás, co vás teď v poslední době zaujalo, co vás baví, čemu se vlastně věnujete teď. Ono to slovo představit je vlastně stejný jako se slovem představit si něco. Jo. Takže já, když si představuju, tak bych se možná mohl poprvé představit tak, jak se představuju, že bych, že bych jako kde bych chtěl být. Já si představuju, že bych za nějakých 20-30 let mohl vymyslet nějakou věc, která bude užitečná z dlouhodobého hlediska. Teď se zabývám psaním knížky o budoucnosti, vlastně o stěhování vědomí. Mám takovou hypotézu, že se naše, že právě, že my nejsme ten brain, jo, to, je to, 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 vlastně, když jsem nad, nad tím se tak připravoval, tak řek, jsem řekl, že bychom rovnou mohli začít tím, že, že brain we are not. <laughs> wow, tak to začneme z Ostrála teda. <laughs> uh, No, protože ukažte na sebe. Řekni, já... No, nikdo neukáže, no, já jasný, jsem... Jasný. Já jsem... Já chci zmrzlinu, nebo já, já jsem to zvoral, Jo. My prostě na sebe ukazujeme ukazujeme ani ne na srdce, ale někam tady jako do doprostřed. A já na to dělám na kreativní myšlení, na to dělám takové jako cvičení se studentama nebo stará nezaslo. Jsou to většinou jako vysoký manažeři, takže s posluchačema. A si zkusili představit, že opravdu jsou tady a že odsaď vede nějaký periskop, který 20 cm nad ním má. A ono to není úplně, ono to není úplně jednoduché. Jo? Já opravdu tu představu, že, že, sedíme přímo za očima, protože, protože to periskopické vidění je těžko představitelné. Takže já teď vlastně dávám dohromady knížku O, o teologii, technologie a že vlastně ta naše, to naše vědomí nebo duše, nebo duch možná se stěhuje tak, jako se vždycky stěhoval. My jsme vždycky byli, to naše vědomí bylo potulný. Když si to vědomí bylo na nějaký fyzikální úrovni, řekněme, že si můžeme mluvit o vědomí atomu, nevím, jestli to asi ještě vědomí tam úplně není na místě, i když teda někteří, někteří z kvantové fyzici tenhle ten termín používají, že ten, že ten elektron nebo foton, jakoby, že je schopen vnímat, že je schopen, že je schopen reagovat na svoje okolí. A to je jedno, když jsme byli ty, ty atomy, který z nás dělají to, co jsme, tak jsme kdysi byli zvířata, předtím jsme byli rostliny, předtím jsme byli šutry, ještě předtím jsme byli uh, hvězdy, my jsme si všichni prošli výbuchem supernovy. No a taky jsme byli při Velkém třesku a tam jsme byl jako fyzicky, ale jenom fyzicky právě. Jo. Tam všichni, co tady sedíme a všichni posluchači, my jsme byli fyzicky nějak jinak než fyzicky, ale fyzicky přítomným velkýmu třesku. Jo. To není něco, co se stalo v minulosti, ten velký třesk se furt děje a to a vesmír najednou vyvinul Entitu, která je schopná se podívat na sebe na zpátek a říct ty a, a, nějak to okomentovat, což je, což je něco neskutečného a uh, takže takhle bych takhle si to představuju takhle se představuju já včera jsem rozhodnul teorii, že já nejsem já že, že jako vy nejste vy takže, takže to, že to, to, to představení sebe je opravdu, že se člověk představuje. Jo, že my vlastně, my vlastně říkáme o sobě zejména to, co nejsme. Jo? Hmm. Protože jo, spisovatel není něco, co je na mě nalepený. Já jsem vlastně kosti maso, nějaký nervit. Kdybych se měl představit ve skutečnosti, tak bych měl hovořit o své váze a jaký časoprostor zabývám. Ale to, to téměř nikdo nikdy neříká. Člověk se představuje tím, jak se sám sobě jak se představuje. Já jenom tady k tomu to je hrozně krásné představení, protože. A to, to je přesně jedna z těch taky jako témat a jedna z věcí, co nás moc baví a fascinuje, to vlastně, že v nějaký úrovni uvědomění a vlastně ty představy jsme, ten vesmír a nejenom, že a ten velký třesk a nejenom to, že se to někdy stalo a fyzicky jsme tam vlastně byli nutně logicky ano. musíme být výsledky toho. Nemohli ale... jsme být nikde jinde. Přesně tak a že to je výsledkem a že vlastně teďka je pořád to jako pokračování, takže jako já, já, rád říkám, že jsme jako vesmír uvědomující si sám sebe. Třeba. Přesně říká. tak, to říká Alan, Alan, Watts, Alan tak. a on má právě takový krásný příměr, No vlastně to k tomu říkám já, že, že ta party se ještě ani nerozběhla. Jo, ten vesmír, ten velký třesk nejenže jako funguje dál, ale on, ten výbuch, nebo co to je, jako se zrychluje. Jo, takže ta party se, se, teprve, se teprve rozjíždí. My jsme vlastně teprve na začátku uvědomění No tady to mluví Ray Kurzweil, který, který je, je, je možná až moc puštěný e, na špacír tého fantazie na procházku, ale hovoří, že jednoho dne oplodníme e, informací nebo inteligencí hmotu, tak jak jsme to udělali třeba s mobilním telefonem. To je, to je hmota, která mohla taky být sekera. ale my jsme jim mučili, pálili, trápili, lisovali, grilovali, tahali e, a učili rekurzivní vlastně myšlenky pro počítačový program není nic jiného než obsesivně rekurzivní myšlenka, která nemá žádnou deviaci. Tak, ale tady ten stůl je hloupá hmota, on není schopen, není schopen cítit, nebo hloupá, jako on není schopen cítit gravitaci, tlak a, a všechny věci, kterými my teprve objevujeme, ale není tak chytrá. My jsme vlastně oplodnili hmotu naším tetrisem. Ta, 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 hmota umí vnímat věci, které my vnímat jako myšlenkově neumíme, pochopitelně jako fyzikálně vnímáme gravitaci, ale nevíme, co to vlastně ve skutečnosti je, nevíme, jak ty elektrony se chovají, to jako by nějak umějí sami od sebe, ani že to kdo učil. No a Ray Kurzweil hovoří o tom, že proto má cenu objevovat nové planety, protože nám brzo dojde hmota, pokud se ji naučíme semereplikačně na nějaký nanoúrovni, aby se ty, ty, roboti, řekněme, roz, nanoroboti rozmnožovali jo, prostě v, v, na nanoúrovně hrozně hodně místa. Vlastně každý atom má v sobě nepředstavitelný jako místo, si představte, že bychom tam mohli postavit město nebo něco, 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 něco na, na, ten, na, tu, na tu podobu že nám během několika námálo dní, až se nám podaří vymyslet exponenciálně rozmnožující se nanoroboty, že si jakoby sníme nebo oplodníme inteligencí a vnímáním, nebo naším způsobem inteligence a naším způsobem vnímání planetu a pak sníme měsíc, měsíc procitne a abych to dokončil tu myšlenku, tak Ray Kurzweil říká, že jednoho dne takhle procitne hmota celého vesmíru a z celého vesmíru se stane vlastně komputační jednotka. Takže když se ho lidi ptají, jestli znáte to když se lidi ptá, jestli existuje Bůh, tak on řekne, že ještě ne. Když <laughs> <laughs> to jsme začali fakt z hurta, ale jsem možná trošku na kouse, jako v simulační teorii ve smíru. A další věci, a mě k tomu napadla myšlenka, co, o čem hovoří vlastně Naval Ravikant, když přijde řeč na to, že vlastně lidstvo vyčerpává svůj potenciál, potenciál země, vyčerpáváme zdroje a nemáme se kam dál posouvat. Tak on tu perspektivu změní na úroveň vlastně celé galaxie, že tady je Slunce, což je jako šílený zdroj energie, ještě tady má přece několik miliard let, co bude záležit a v nějakých technologických, už nejenom sci-fi, ale jsou to prostě reální, reální věci, které na, na základě vědy a vývoje technologie by někdy v budoucnu byly možné, je, že jsou okolo slunce vybude Dyson, Dysonova, sféra. Dysonova sféra. Ne, Dyson spree a Dyson v roi, že uh -huh. No Vlastně jako jedna věc, která je, jedna věc, která je ve vesmíru naprosto jako uh, v přebytku, je, je, zrovna energie. Jo? To, že ji tady na té planetě máme nějakým způsobem blbě, je, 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 náš problém, ale slunce svítí do všech směrů trojrozměrně. A uh, takže 99,9999, ale ,99 devítek ,99, procent sluneční energie jde vníveč, uh, jakoby um, vyhřívá topí pánu bohu do oken, kdy, abychom použili tu naši ideologii z dob komunismu, je to možná neznáte, ale za dob komunismu se regulovalo to pení tím, že se otvíralo nebo přivíralo okna, on se to, to rvala, rvalo, všude, to, to, teplo bylo zadarmo, takže, takže všude jeli topení, to je taky jediný národ, který chodí doma ve slipech, všude, kde jsem žil, se lidi doma jako celkem oblíkají a než se jim to zatopí, tak se třeba nosí i rukavice, ale my jsme zvyklí na to naše teplíčko, no to je jedno. Takže, takže energie je něco, co, co, v budoucnosti pravděpodobně jako problém nebude. Hmm, že, no, uh, jiný myšlenky, ale já se možná vrátím. My jsme tady začali šilně zajímavým tématem a ty témata nás zajímají jako jedny z, jako ze všech, jo. jako nejvíc. Vesmír, prostě další civilizace, astrobiologie, vědomí, to je to, proč jsme začali dělat podcast, proč jsme se prostě pustili do vědy a dalších věcí. Ale já nemůžu nevyužít toho, že tady před náma sedíte a já bych se vás hrozně rád zeptal. My jsme fascinovaní mozkama, my jsme fascinovaní mozkama a myšlením lidí. A mě by hrozně zajímalo, jak se dopracoval k tomu, že přeměší to, o tě, těch věcech, že k tomu... Podle mě jsi... mozkem. Podle, podle mě taky, podle mě taky, ale vy jste v různých rozhovorech vyprávěl, jak jste třeba někde, když jste chodil v Dánsku na školu, jak jste jezdil na kole na dlouhý výšky a přemýšlel jste se vlastně o světě. Jo, jo, jo. Um. No, já jsem si jako v Dánsku začal takový období pouště pro sebe, říkám, protože mě zrovna bylo 15 a tady jsme jako začali objevovat se spolužákama, s Radkem Špicerem, mimochodem, a, a, s Radovaným Čechem a s Vráťou Hadravou a, a, dalšíma klukama holkama, a holkama kina a kavárny a, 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 vůbec jako život 15 letých. No a v tenhle ten moment já jsem byl vytržen do toho Dánska, kde se se mnou nebavil vůbec nikdo. A ta škola, na kterou jsem chodil, byla tak banálně jednoduchá, že mě tam pomalu učili číst a psát jako v 15 letech a dělali jsme tam lineární rovnice, které jako z mých vzdělání ze školy, když někdo řekne 2x plus 5, tak hned vidíte, jak to vypadá na to. Tam oni se tam tam, no tam počítali čtyři záchytné body a pak dali pravítko a ty čtyři body jako propojili a, a, bylo z toho, takže byla z toho jako velká radost. Takže tak já ne? jsem vlastně neměl žádný žádnej jako náplň, náplň, svých dní školní. Tam mě, to bylo šíleně jednoduchý pro mě. Takže jsem jezdil ze školy a do školy No, to byla trojhodinové cesty, kdy jsem si poslouchal ve Volkmenu tenkrát uh, Midnight Oil, uh, to, což je kapela, která mi zůstala do dneška, a neomrzela se mi naopak. No, a auto jsem si jako projížděl, uh, přemýšlel, hloubal, uh, možná by se dalo říct, modlil v nějakém slova smyslu, ale prostě jako by pracoval jsem si, pracoval jsem nebo pracoval, prostě jsem si přemítal věci a reflektoval jsem je a, a tohle to bylo podle mě asi nejprůlomovější nej, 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 nej v období mýho života, protože mě normálně tenkrát začalo bavit něco, co mě předtím nikdy nebavilo a to jako bylo jako vzdělávat se, protože ta škola mě nechala tak na holičkách že mě to prostě po dvou měsících tam mě, je, co mi to hrozně náramně vyhovovalo, jak budu mít jako jednoduchou školu a všude budu mít dobrý známky bez námahy, tak mě to začalo šíleně chybět a začal jsem se to prostě jako vidět, protože jsem se začal sám číst, sám jsem se začal jako ním rad do věcí a pochopil jsem, že to vzdělání je něco jiného než než škola, že ta škola je nějaký, no to jedno. Takže tohle to bylo pro mě formativní a do dneška to takhle mám, já se jako nerad moc procházím, já na tohle moc nejsem, ale hrozně rád se projíždím, takže hmm. i teď jako často monokolo a když někam potřebuje, tak volím složitější a delší, ale za to hezčí cestu a ta Praha je na tom mimochodem ideální, takže všem, všem, kdo takhle přemýšlíte. Jo, já to mám hrozně hezky, protože já se jdu na jednu, jedu na jednu schůzku a mezi tím na tom monokole jako si tak jako zaležuju projedu si místa, kde, jsem, kde bych se normálně nikam nedostal. A je to pro mě uh, úplně boží. Já když jsem moc dlouho zavřený doma, tak na mě padají deprese a opravdu se činám víc tady do Mostecký uh, mám nový život v želách. Mm -hmm. Uh, jedna z, jako, z uh, teorií evolučních, co se týče nudy, tak je, že nuda je jako takovým prostorem pro inovace, že vlastně se tam propojou třeba v tom mozku vůbec v životě člověka věci, které se normálně nepropojujou, že tam prostě vznikají nový nápady, nový vhledy a tak dál. A jako o čem se také třeba přemýšlel prostě hluboce v těch těch různých stranách. je to, zrovna tak... podle mě jedna z emocí, která jako vymírá, jo? jak se nám na, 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 jako rodí nové emoce, hmm. teď s tou digitalizací. Tak uh třeba strach z ostuzení na, na, sítích je něco, co předtím člověk neznal, tak, tak mám pocit, že o tu nudu přijdem. Mm. A, ale vy jste se mě ptal, vy jste se mě ptalo, co mě napadá, nebo na, na čím přemýšlím? No, co myšle? vás fascinovalo? Co no, ten mě, zájem. Mě, uh, podle mě to začalo asi teologií, protože já jsem tam měl jako veliký spory, který jsem si potřeboval řešit sám. A vím, jsem si ten čet Karla Popra a to mi to jako hrozně rozházel, protože jako hledat verifikovat nebo falsifikovatelný výroky v Biblii, v mém případě, je, je opravdu, jo, to je jeden výrok za druhým, sice jeden hešší než druhý, ale zároveň jeden méně falsifikovatelný než ten druhý. A ty těch málo falsifikovatelných, co tam jsou, tak ty byly falsifikovány. Jo. Když Ježíš řekne, že, že přijde brzy, tak jako co tím přesně, jako v jakém jazyce, nebo v jaký, v jaký entitě je 2000 let brzo. Jo. A, um, a tohle to mi dělalo, tohle to mi dělalo vlastně hrozně velký intelektuální problém. A já jsem se s ním musel vypořádat sám, protože mi bylo jasný, že mi s ním nikdo jiný jako moc pomoct nemůže, aspoň tenkrát těch pár taky jsem se s tím chtěl sám vypořádat. Pak jsem se dostal k filozofii tímhle s tím, no a pak moje manželka, když jsem s ním tenkrát začínal chodit, tak tam měla tu filozofii velice dobře zmáklou a četla ty francouzské filozofie v originále a já jsem se snažil jí dohnat, takže jsem po večerech jako dočítal filozofii, aby to vypadalo, že tomu, že tomu rozumím a někde tam jsem pár věcí zřejmě pochype, pochytil No a pak se mi to přetáhlo na ekonomii, takže jsem tam vždycky... Mě vlastně baví jakoby teranová mezioborová. Jo. Když spojíte já nevím co teologii s ekonomí, tak je to celkem dobrá teranová, protože tam jako hodně lidí nešlapalo, ale přitom jste v bezpečí dvou mantinelů, ehm, ehm, takže v nejhorším se vždycky můžete utéct nějakým těm uh, všeobecně sdíleným, ne super jistotám, ale věci, na kterých se shodne víc lidí než jen, jen člověk sám, protože u těch těch duševních disciplín, jako je třeba ekonomie, se člověk musí hlídat se aby neujel, protože u fyziky vám příroda nebo experiment velice rychle dá facku a vrátí vás hezky na zem, i když poslední dobou to tomu se, když tak můžeme vrátit, uh, co se děje vlastně ve fyzice. Uh, to je taky hrozně zajímavý téma, uh, vědomí a fyzika. A, Uh, takže takže jo, si třeba hledat hledat um, propojení mezi. Mě baví takhle uh, filozofie, ekonomie, psychologie, sociologie, mytologie hodně uh, uh, a vlastně kultura jak vysoká, tak, tak jako nízká popkultura, nebo jako ještě možná nižší odpadky, než, než, než jako popkulturní, protože popkultura může být taky, uh, taky, jako velice dobrá. Já nevím, jestli YouTube jde říct, že, že ale určitě David Bowie uh, je, je, pop, nebo, nebo Michael Jackson, ale je to kvalitní, kvalitní pop a mě zajímají ty, ještě, ty, jako ty, ty, úplně ty odpadky toho, ty, ty kultury. Uh, a, a srovnávám, nedělá mi problém, v jedné větě citovat uh, Mickey Mouse a Bibli nebo Pána prstenů a, Mati, a, a, a Enuma Eliš, který si teď znova, znova pročítám, protože teď mě třeba poslední týden hrozně chytla myšlenka, že vypracuju uh, te, uh, teologii HR nebo jako Human Resources z pohledu, z pohledu teologického, protože tam je neskutečně hrozně moc zajímavých věcí, uh, protože podle těch babylonských legend byly lidi stvořeny proto, aby pracovali za bohy místo bohů a je to tak konec konců i, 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 v jiných mýtech. No a pak do toho najednou vlítle Genesis, kde, kde, to tvoření za první není úsilí, jo, protože v tom Enuma Eliš to tvoření je šílené, to je vrvačka bohů, kdy se roztrhávají a ty, ty z jedného části těla vznikne tohle a z druhé části tamto a je tam násilí a je, je to, to stvoření je těžký a ty lidi tam hrajou marginální roli. Jo, tam na těch 12 tabletech stvoření Enuma Eliš je, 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 je lidstvu věnována jedna věta, jo? a já stvořila člověka, aby pracoval místo bohů. A to je celý a, zbývající se tam řeší, kde je tam Tiamat, někde Marduka nebo Marduga, kdo seknul Tiamat. A je to dost těžko pochopitelný, jako i pro experty, všechno, co si o tom <laughs> pročítám, nebo co o tom slyším uh, na přednáškách, který si pouštím uh, na YouTube, tak, tak všichni říkají, že jako nesnaží se tomu moc porozumět, protože to jako vlastně nedává moc žádný velký smysl. No a najednou do toho vidíme Genesis, kdy to tvoření je jedna báseň, on vlastně Genesis je báseň o stvoření. A Bůh řekne, ať je světlo, a a bylo světlo. To, a, jako jak tam jako u toho se neroztrhla žádná, žádná božská entita. Jo? Takže to vlastně je tak jako harmonický, Bůh u toho jako se nepotí, neteče u toho žádná krev, takže to stvoření je vlastně tak harmonický, za prvý. A za druhý, za druhý... Uh, tam ten člověk nebo vrcholem stvoření je, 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 stvoření člověka a pak ještě větší vrchol stvoření než stvoření člověka je ten šábesový sedmý den odpočinku, který vlastně jakoby dává jakoby úplně facku do tváře té představě, že člověk je tady od toho, aby jakoby pracoval na čemkoliv, jo. proto taky ty Babyloniané stavili ty šílený zikuraty a to něco podobného se dělo zřejmě v Egyptě Prostě je úplně jedno, co děláš, hlavně, že to děláš, protože to je tvojí bohoslužba. Takže práce byla vlastně ne povoláním, ale zaměstnáním. Jo. Prostě bylo potřeba tedy nějakým způsobem zaměstnat a jenom to zaměstnání samo bylo byla bohoslužbou. A teď se minulý týden objevil slovo avad, což je starosumerský slovo, který znamená pracovat ale zároveň to znamená jako uctívat a zároveň to znamená modlit se. Takže oni jako neměli roztržený, vůbec jako nechápali rozdíl mezi prací, práce prostě byla bohoslužba. A práce byla zároveň modlitba. A ty do toho takhle vlítnou ty hebrejové, kteří říkají, a, zrovna teda jako houby s vodstem, protože smyslem, smyslem, není, není, není pracovat, ale smyslem je vlastně spočívat. Co, a tohle jsme přece nezajímavé. a a má to pochopitelně ne, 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 nedozírný důsledek. Jsem zrovna měl konferenci pro EY nebo EIUI, -E bývalý Instant Young, kde bylo asi 700 lidí. mimochodem zajímavý, že to decejtit i přes tu webkameru, ta přítomnost těch 700 vědomí, což mě teda samotného dost překvapilo. A um, a e, ta debata, která tam byla, říkám, to je, to je fakt jako pokračování teologické debaty o smyslu bytí vůbec, protože třeba v Genesis nikdy není napsáno, proč nás stvořil. No. E, v tom Enuma Eli, že je to jasný, prostě budete makat, aby bohové mohli si užívat. Tak, takže, ten, takže tady to vlastně má do dnešní doby byly do, do, do té korony neskutečné implikace. Protože kdyby se nám podařilo tohle nějakým způsobem psychologicky pochopit. Ne, technicky, technicky můžeme všichni pracovat z domova, ale chybí nám nějaký manažersko-motivační duch, chcete-li. Takže kdyby se tenhle ten duch dal, jako by vlastně. V vsadit do lidí, tak, eh, tak to se může úplně radikálním způsobem změnit eh, způsob, kterým pracujeme. Protože jsme doteďka vždycky pracovali v potu trváře, nebo ve stresu, nebo prostě někde jinde. Každý ráno je každá rodina, nebo téměř každá rodina byla roztrhována. Myslím si, jako to násilí, který, kterému dochází po té snídani, někdy otec odchází od manželky, žena odchází taky od dětí, každý den někam jinam, málo kdy chodí spolu. Jeden je, syn jde zase někam jinam, dcera jde zase někam jinam, teď se já kolik 8-9 hodin nevidí, ten byt je prázdný, což je taky mimochodem jako vlastně v naší ekonomické době, která chce všechno ekonomizovat, tak dvě věci, které jsou nejdražší v našem životě jako, jako materiálně, tak to je byt a auto a ty využíváme, auto využíváme nějak ze 4% a byt tak z 30 odhadem, jo, protože jsme ještě na chloupách po víkendu a ten byt je prázdný, ten se topí, elektrika, internet, všechno tam jako funguje je, akorát, že ten hlavní aktér, to je jak, jak to je vlastně taková, taková hororová scéna, jak často používaná v hororech, jak jste na tom, na tom, v tom zábavním parku a všechno se točí a se blikají, ale jako nikdo tam, nikdo tam není. Je taková multifunkční jeskyně, no. <laughs> tak, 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 přesně Platonova. to <laughs> jo, tady, no, že se tady otevírá strašně moc zajímavých, zajímavých témat. Já bych vlastně rád začal od toho, od čeho jste začal vy, to bylo vlastně, uh, že jste trochu generalista vlastně, že propojujete spoustu těch věcí dohromady. Generalista se možná, to, to je hezký. To, to, se mi líbí, to no je a to, generál. <laughs> a že, že, vlastně... Uh, ta, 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 společnost směřovala k tomu, aby jsme se věnovali nějaký konkrétní věci, k nějaký specializaci a pak najednou jako zapomínáme ty věci tak trošku jako skládat zpátky dohromady a ano. myslíme si, že to je, to je ta, to je za prvé jako naše jedna z myšlenek, kterou chceme posílat do světa a chceme to aktivně dělat. A myslím si, že to právě taky, taky děláte, že to je vidět, že prostě tam je takových různých jako motivů ze všech možných no. oborů, že to je úplně neuvěřitelný. A to jako fakt moc obdivuju a hroz, hrozně jako mě to, mě to baví. A já jsem právě poslouchal jednu, jednu vaší přednášku, no možná podcast, to bylo tam bylo hrozně hezká věc, co říkala, co říkala vaše babička, jestli si vzpomenete. Jo, všechno po mně a hovno všem. Jestli teda to, to mírně přizprostlý slovo. Nevadí. Tady, tady, tady nic nevadí. Uh, to, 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 to je, to je, to Teď jsem zase prostě poslouchal podcast, kde se Berich jako pozastavuje nad svém sranda. A očividně to prostě v době jeho života bylo zprostý slovo, který se jako nesmělo používat, protože to takový moc asi zřejmě, no tak možná se to samý stane, stane s hovnem, že Člověk hovnový, o toho, no nebudem se teď dostávat do linguistiky, protože to je mimochodem hrozně zajímavá věc, který, jako čím, který národ nadává, jo. Třeba jsem dostal ve Finsku. A tam ty nadávky nebyly ani anální, ani ani sexuální, tolik jako byly teologický. Jo, prostě největší největší, co jste, největší zlo, co jste mohli někomu udělat, je poslat někoho do pekla. Jo, a, a největší nadávka byla sátana, což je jako pro satana, nebo, nebo, nebo jo, tam se prostě nenadávalo. No, a proto taky tenkrát, když to Polánek řekl, že to je cesta do pekla, tak u nás cesta do pekla pekel není, není to samý jako road to hell v angličtině. Prostě to, to je šíleně silný mm -hmm. překlad a špatný, tak by se to překládat nemělo. No a to je zajímavé, jak vlastně ta kultura že vůbec formuje ten národ, jeho vnímání věcí a pak když se snaží domluvit v tom se prostě globálně světě, tak to potom může výjít k různým jako vedlejším produktům. No mě spíš jako hrozně překvapuje, jak ty jazyky jsou stejné. Když jsem byl malý, tak jsem si myslel, že v každém jazyce bude úplně jiný způsob myšlení, jak se ty kultury vyvíjely jakoby zvlášť. Ale vlastně vůbec to, že je možný překlad, je, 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 je neskutečný. Jo. To znamená, že vycházíme z nějaké společné zkušenosti. A, a ty jazyky jsou jako. Uh, Pochopitelně jsou tam detailní nuance. Jo, v japonštině mají 31 výrazů pro fialovou, ne, ne, a já, já ji do dneška nepoznám pořádně. A, a, uh, a eskimáci mají mnoho výrazů pro sníh, ale jako všechno, všechno, jako není tam nic, žádná gramatická struktura, která by byla jako úplně ontologicky nepochopitelná uh, v těch moderních jazycích uh, navzájem. Mm. No, jako uh, hodně myšlenek, a já se vrátím k tomu Já, Jo, ládru. pardon, musíte to, uh, musíte to Jo, Ale je to, je to právě skvělý, <laughs> ale já bych se tady chtěl zeptat, jak jsme se tady zmínili generalismus, uh, historii, mytologii, tyhle ty věci. A já bych se chtěl zeptat na nějakou praktický užití, protože uh, my máme hodně rádi praktickou filozofii, jako je třeba stoicismus. Prostě něco, co se člověk z toho může vzít a prostě aplikovat to na svůj život ve dnešní době. Tak jak, jak vy se díváte třeba na praktickou filozofii, mytologii a jak to třeba může jakoby, ovlivnit nebo pomoci člověku jako dnešnímu. Praktická mytologie jsou třeba peníze, jo, když už jsme, jsme teda jako... Jo, to, je, to, je, to je krásný mýtus, který mu... Mýtus neznamená, že to je nepravdivý mýtus, je prostě... Jo, zákon taky neexistuje a strukturuje nám nám život. A to samý se vlastně dá říct o jazyku. Jo, jazyk taky vlastně nejestvuje, abych to tak jako hezky, hezky po polsky řek, a, ale přitom... My tady neděláme nic jiného, než si povídáme. Jo. Když se to člověk uvědomí, že banka není nic jiného, než, než slova. Pojišťovna taky ne, škola taky ne, tam se nic, nic nevyrábí. 70% našeho HDP je, je, jsou nějaký slovní generace. A ta praktická mytologie... Uh, no, mě, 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 um, um, Ono jako mě spíš jako zajímá na té praktičnosti to, že... Ty věci fungují v praxi, ale nefungují v teorii. Paradoxně, my často říkáme, jasně, teoreticky to funguje, ale prakticky ne. To jste asi slyšeli stokrát během, během, během svého života. Ve skutečnosti pravý opak je pravdou. Jo, realita funguje prakticky, ale teoreticky my na to nemáme ani v té fyzice, která by vlastně ze všech oborů měla být ta nejjednodušší, protože jako jedná se o šutr, když to řeknu blbě. Nikdo netušil, že v tom šutru budou takovýhle mega vesmíry a takováhle logika, která, která je naprosto kontraintuitivní a, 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 není to vlastně logický, to, co se tam děje, je fantasknější. Tolkien nikdy nevymyslel ani zlomek té fantazie, co se prostě objevujeme s odpuštěním v blbým, v blbým šutru a že blbej šutr nám může říct něco o tom, jak vznikl vesmír. Jo, to, kdo by to kdy tušil? Jo, jo, a Tolkien vymyslel by nějaký takový ty, jak ty, ty, ty Silmarily, nebo jak se ty, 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 šutry, který viděli na dálku. No to je jedno, řekněme. Vím, že to nebyl Silmaril, ale, ale jo, v tom šutru byla vidět tu budoucnost a tu, tu, někdo jiný. My v tom šutru vidíme hodně víc věcí, než celý Silmaril, dohromady. My tam jako pravděpodobně časem se dočteme, z čeho je stvořená realita. Takže vlastně dnešní filozofie je šíleným způsobem ovlivněna, ovlivněna, fyzikou, vlastně k, ne, k, ne, k nerozeznání. No a teď k té praxi a k té teorii. Volný pád funguje. Jo, prostě já, když mám tušku a pustím ji, tak to funguje úplně bezvadně všude ve vesmíru je to sladěný tak, že, že tam nikde není žádný, žádná aporie, žádný konflikt, žádná, žádný, to, co se nám děje v teorii, furt. Není jedna jediná teorie, <laughs> která by byla vnitřně konzistentní. Ani v matematice tohle nejsme schopni ukázat. To přece ukázal náš český rodák Kurt Gödel kdy provedl těma svýma dvěma větama o neúplnosti, incompleteness theorem, vlastně, vlastně dokázal, že ani matematika není schopná popsat, buď to nepopíše všechno, co intuitivně od ní čekáme, formálně, že to nedokáže popsat, a v momentě, kdy rozšíříme axiomatický základ matematiky, tak se vám zase objeví dva rohy, kde A rovná se non A. Mm -hmm. A, a, ale, v, ale v přírodě nebo v přirozenosti věcí to funguje naprosto bez jakéhokoliv zaškytnutí. Kdyby v realitě byla nějaká takováhle nekonzistence nebo aporie, tak se pravděpodobně rozpadne v ten moment vesmír, protože protože se tam něco jakoby zblázní, ale my nemáme jediný obor, který bychom měli uzavřený. To je další taková zajímavá věc, jo, třeba, nevím, ve fyzice, že se to prostě OK zjistí, dobrý, už tomu rozumíme, jedeme dál... Když jsem si to myslel o geografii, že tam už se to jako, když jsem se do toho ponořil, tak tam jsou hádky o těch úplně základních tektonických vrstvách. Do dneška není jasný, jak, jak to funguje nebo nefunguje. Tak ono, obory, které jsou uzavřené, takže že jo, ne neexistují, protože kdyby třeba byl obor, já nevím, existenci, existencialismus je, ale jako existence, že prostě existence existuje, což prostě každý se zažíváme v každém momentu, že jo, tak na to nebude mít obor, a, aby jsme zkoumali, jestli existence, neexistuje, jestli existence existuje nebo neexistuje, jestli je v pochopeno. <laughs> No, jo, no, ale jako zrovna třeba existence nebo vědomí, to sami víte, nejlíp je největší, no, největší, největší, jako jednou, jednou z klíčových záhad, ke který všichni, já to teda pochopně sleduju z velký laický dálky, ale já mám pocit, že jakmile se jako dostaneme, tak tam všichni co slyším, tak jako to škytají, že jako tam se málo čeho, málo čeho chytnout. Ale i u takové ty věci, které by člověk tušil, že jako jsou finální, a ta fyzika třeba vypadala v jednu dobu, že už to máme všechno v jednu dobu, takhle vypadala ekonomie ale ta fyzika fakt na přelomu minulého století to vypadalo, Newton to popsal a teď už jenom jako ladíme jemné detaily a se ukázalo, že ten Newton byl úplně jako v míse, <laughs> nebyl mimo mísu, ale ta mísečka byla tak maličká, že, že to je vlastně jako nepoužitelný při nějakých větších nebo menších škálách. Jo? Že vlastně Newton je iluze, která se nám zdá kvůli tomu, že jsme narozený do z té z velikosti, řekněme v rozmezí, v rozmezí metru. Hmm. a zajímavé je, že vlastně každý takovýhle objev tak byl, nějaký aktuální, tak byl nějak aktuální pro svoji dobu. Že jo? vždycky to vedlo k nějakému užitku, k nějakému třeba změně perspektivy, která třeba nebyla stoprocentně správná, ale vedle to prostě, já nevím, prostě k novým vynálezům, parnímu stroji, prostě dalším věcem, ať už přímo nebo nepřímo, vždycky to mělo nějaký jako efekt. Že jo? Takže... A na začátku to byla hra, jo? na začátku to byla hra s myšlenkama, Einstein nechtěl vymyslet vylepšovák na, na když to řeknu, blbé parní stroje, ani, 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 Newton, ani nikdo jiný. To prostě byli, byli lidi, kteří toho z nějakého důvodu byli posedlí nějakým duchem, který je nenechal být. Já to třeba občas se u toho psaní, jo. Já mě to psaní vlastně hrozně, n... je to pro mě bolestivý, ale furt furt jako nedám, když se někdy ptají, proč dělám to, co dělám, nebo teď jsem se zemnačet nějakou krásnou knižku, kde se ptali asi 100 nejvýznamnějších filozofů, proč filozofujou, co z toho mají. Jako a tak většina z nich se tak jako rozkoktala a, a jako skončili něčím takovým jako že filozofou, protože prostě jim to nedá jinak, je to jak beďar, který jakoby by byl lepší, kdyby tam nebyl, ale když už tam jednou je, tak, tak by musí ven. No a, a, a no, pardon, pojďte. Mně se líbí, jak jste na tu jako, otázku na praktickou filozofii mytologii, navázal vlastně fyziku, svět prostě vědomí, biologie a vše, všeho, všeho jako toho vlastně systému, který má jako stejné premisy, který se kopírují prostě do různých směrů. Že? No. Jo? Stejný to je třeba v náboženství, buddhismus, prostě no. když si srovnáme na těch základech, když tam vlastně za ten jazyk a dojdeme vlastně k tomu, co to má znamenat, tak tam jsou nějaké podobné podobný vzory. Toho, že jo? Jak to vnímáte? no, tak teď se právě dostaneme na to, co jsem trošičku nakous před chvíli. Já bych jako chtěl být bejt taková ta moucha na zdi, jak ty teoretičtí fyzikové, což byla většinou jako nový pozitivismus a materialismus, který se právě jako chtěli vykašlat na všechny teologicko filozofický keci, kde prostě jedno neměřitelné střídá druhé neměřitelné a, a, a vlastně všechno je možné. Já můžu říct, že tenhle ten národ je nejhrdější, kdy byl ve svých dějinách a taky můžu říct, že jsme teď nejvíc zrajeme držkou zemi, protože jsou to jako, jako everybody's guess je to taková básnická disciplína hodně, no. básník, básník musí lhát, no. když básník o někom řekne, že jako květina, tak lže jak brno, protože jako Klára fakt jako ty květině není, jako nevím, co tím jako chtěl básník říct, protože není květina. Ani, není jako, ani vůbec není jako květina. To už je spíš jako, já nevím co, vy třeba. No. Ale říct o někom, že lid přece nedělá ani fotosyntézu. Vždyť je to savec, co, to, co, to, co nám to tady jako lžete. No, ale ukazuje se, že jako my mezi sebou komunikujeme lépe tohle s tou formou ži, protože já kdybych jí řekl, že je z 95% krásná a že je v horních 5% nejještích žen, co jsem kdy viděl, tak tím prostě z nějakého důvodu, který jsem do dneška nepochopil, nezalichotím. Jo? Když řeknu, že máš dneska já nevím co, uším vodce, ale teda ten nos, no, no, no tak nejsme, nikdo nejsme dokladní. To se prostě jako nesmí z nějakého důvodu, nesmí dělat toho, když tam zaležete, že vypadá jako slunce, který vychází nad Saharou, tak jsou z toho všichni z nějakého důvodu který jsem nepochopil nadšený. A myslím si, že to je tím, že ta básnička musí být přesná, ale nesmí být exaktní. Jo, fyzik, kdyby se podíval na, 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 Kláru, tak by oní řekl, že já nevím, ze 70% voda a tak dále a tak dále. A tohle to prostě není popis, který nám, který nám vyhovuje, byť, byť je užitečný. Takže já bych chtěl být na tom zasedání těch logických pozitivistů, který jako těma rigorózníma matematickýma výpočtama a sledování šutru najednou se rozkoktaj a mluví hrozně podobě, jak, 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 jak Budha před nějakýma třema, čtyřma, třema tisícema let a, budu, a mluví podobně, jak nějaký židovský kmen, který se tamhle jako potuloval kdysi a nevěděl ani, že země je kulatá. A používají termíny, nevolky, které jsou vlastně skoro jako teolo, teologičtější než, než, teologie, než teologie sama. A jo, takže ta snaha ty věci řešit matematicko, materialistickým pozitivismem a exaktní vědeckou metodou nás najednou jakoby uvrtává do jazyka, který, eh, který vlastně hrozně moc připomíná teologii, mytologii, nebo něco takového úplně jiného jako pra, to, že jako atom, ne to, že foton vnímá, jestli se na něj někdo kouká nebo nekouká, jak může něco vnímat, když za prvý teda nemá ten váš mozek, který by to byl schopný procesor, za druhý nemá ani oči, ani uši, tak jak může vůbec jako vědět o tom, jestli zrovna někdo mrknul nebo nemrknul. A jaká úroveň vědomí stačí na to, aby došlo k, k rozpadu vlnový délky na, na částici. Jo? se stačí, když se dívá kočka. A jo, to, jsou, to jsou prostě hrozně, hrozně zajímavé věci, kterým tady nebudu zdržovat, protože tyhle ty věci asi jsou všem, všem známý. To možná uskali přes Jenom ty to všichni na solipsis, musí si ten stůl tady existuje taky, když odejdem z té místnosti. No, um, lepší je ta otázka, jestli strom udělá hluk, když spadne, když ho nikdo neslyší, protože tam je to jednoduchý vidět, že neudělá žádný hluk. Jo, protože na to, na abychom byl hluk, tak potřebujeme ušní boltec, který pře, pře přeloží nějaký vlnění, ale bez učního bolce není, není hluk. Hluk je, že jo, potom čistě jako uh, lidský nebo výmysl z toho života. Který, který dokáže vnímat ty vibrace, že jo? Takže hluk je vlastně už nějaká abstrakce. No ale nějakého, možný, nějakého vy... fyzikálního. Tak, ale jednu. je možný, že i ta vibrace je abstrakce. Že vibrace mm -hmm. nemůže zase existovat bez mozku, který je schopný jako vibraci vnímat. Vy... A vymyslet slovo vibrace a vymyslet tak, experimenty, kterými změříme vibrace. A jenom tady vlastně, já se to nemůžu Takže takhle jednoduše z toho neutečete, jo? že ta vibrace jako objektivně existuje. <laughs> a no, a no. ale není tam žádný zachytávací mechanismus. Ani jo. ta vibrace objektivně neexistuje. No a dobře, tak tak jo. Ale já se to musím pustit aspoň bez čas, mozku. No, v momentě, kdy tam ty mozky jsou, tak ty mozky se shodnou na ty vibrace. Hmm. Jo? Ale kdyby tam žádný vědomí nebylo, tak ta vibrace nebude nebude hmm. existovat, protože nemá prostor, nemá platformu. Věci existují jenom na úrovni vědomí. Jo, je, ta, tak tenhle úroveň, když tam se můžeme dostat do té úrovně, ale potom je otázka, jak je to potom... Um, o čem se potom můžeme bavit, když vlastně jako všechno můžeme redukovat na to, že se jenom vyjevuje v našem vědomí, takže no. potom ano, skutečně můžeme jako to z, toho, z na týhle úrovni filozoficky být jenom senzorická věc v nějaké simulaci, klidně, je to je vlastně jako jedno, protože my máme jenom ty věmy a může to no, být Ale už cokoliv. No. no, můžeme klidně pod dvěmi. Matematika neexistuje. No, to je hrozně, mm. no to je možná jednodušší. Jednička neexistuje, mm. ale když už teda, tak plusko neexistuje. Mm. Nebo a už vůbec neexistuje minus čtyři. A nebo to tam má jednu kapitolu ve svých se, kde se právě zabývám matematikou, <laughs> uvádím z citát, citátu z Wikipedie, který říká, Most numbers are irrational. <laughs> Většina čísel jsou iracionální čísla, což hrozně hezky vystihuje jako přirozenost matematiky. Takže i, i, i koncept vlně, vlnění je, je jakýsi. Ono možná zjistíme, že se to nevlní. Možná zjistíme, že to dá že něco, to, že to seká. Skáče. <laughs> Skáče. No, k tomu z tomu má právě hrozně hezký uh, pojem, který jsem objevil v knížce uh, Petra Zamarovského, který jsme taky měli na podcastu, filozofa, a to je modelový realismus. Jo. My, vlastně, ano, to je my vlastně neděláme. My nikdy neměříme realitu jako takovou, ano. my měříme a vytváříme jenom co nejreálnější, co je, nejpodobnější tak, modely co reality je užitečný, toho, jak ano, že my vidíme, my vidíme nástroje, hmm, jo, no, my, my ve slunci vidíme něco, co nás vzhřívá. Hmm. No, a to je vlastně jako i naše vědomí, který je založený na modelech, který ze vší tý, jako spektra té reality, protože netopír, že jo? to je ta slavná esej, že, jo? že prostě netopír vidí jinak, než prostě, než, než prostě člověk. Takže nám z té reality neustále uniká obrovský množství věmů a jenom vlastně si ten, to vědomí nějakým způsobem vybírá a simuluje ty modely, které nám jsou užitečné. Protože prostě, proč vidíme vlnu a nevidíme jednotlivé molekuly vlny a nevidíme prostě nějaký kvantový, já nevím, interakce prostě mezi vodíkovými mustkami a tohle, taky protože prostě ta vlna nás Může zabít, jakože nám jsou jedno vlastně jako ty jednotlivé interakce mezi tím. Takže jo, Petr Zamarovský, modelový realismus, to je jako hmm. tak skvělý koncept. Hmm. Jo, na to navazuje německý německý filozof. Uh, je, o něj mám teď jsem Mark, mladý klub, taky zrzavej, <laughs> Spolu často nás stavějí do debaty, já si nespomenu na to jméno. Uh, a on právě tudí, že uh, unicorns on the moon exist, but you don't. Nebo ten počítač před váma neexistuje. Ten unicorn, ten tajen jednorožec na tom měsíci uh, existuje. On tvrdí uh, hmotnějším způsobem než ten počítač před váma. Já jsem o tady to měl debatu s, s Pavlem Hoškem. Jestli ho neznáte, mimochodem, doporučuji. Uh, taky hrozně by se vám určitě líbil. Napsal teď knižku. Jsem služebníkem tajného ohně kde rozebírá jakoby, teologii Tolkienovu v té středozemě. No a já jsem s ním byl na jednom takovým pankovým křesťanským festivalu letním Meziploty. Senzační zážitek. A my jsme tam vlastně měli každý hodinu na to stejný téma a pak jsme se vlastně hrozně hezky jako pohádali, já tam říkám pohádali, jo, to je můj cíl se s někým pohádat, jako, abychom došli co možná nejhlub. Já jsem se si jestli jako existuje, jako, jestli je středozem reálnější než, než Evropa. No a asi po hodinové debatě jsme se oba shodli na tom, že ta středozem jako jestvuje víc než ten, nebo tomu říká, svět náš ve zdejší. No. A, si, a, a Pavel, no, no, zase Pavel, Pavel Novák, ředitel biblické společnosti, říká, že my si tu realitu, to je krásné slovo, my si ji vyvěřujeme. Jak tomu jenom mě napadá vlastně, když třeba Hegel právě mluví o tom, že ty debaty o tom, co je jako skutečnost a co je skutečný, tak Hegel mluví o tom, že opravdu vnímáme něco, co je skutečný, i když ano, může to být prostě jakákoliv iluze, může to být jakákoliv, nikdy to nevnímáme tak, jak to doopravdy je, ale zase já se vezmu do ruky tenhle hrníček a já tím, že mám čas a můžu se ho otáčet, tak já ho najednou zřívám z mnoha úhlů. Nikdy nebudu tím hrníčkem, to bych teprve zjistil jako tu existenci a podstatu toho hrníčku, ale já se můžu otáčet a koukat na něj z mnoha úhlů a čím větší mám vlastně víc času a víc úhlů perspektiv na tu jednu danou věc, tak tím reálnější se pro mě stává, tím skutečnější, tím víc já můžu věřit, že tak skutečně vypadá a že tak... No ale u toho hrničku hmm. bych vám zrovna řekl, že to se vybral hrozně hezký příklad, ale pro moji stranu, že ten hrníček je, to je vyplynutí člověka. Ten hrníček není sám o sobě. Jo, ten hrníček ani nedává smysl. Kdybyste tenhle, ten hrníček našli někde uprostřed džungle, to se říká Jan Sokol, jo? kdybyste uprostřed lesa našli židly, tak musíte nutně dojít závěru, že tam nějakým způsobem prošel nebo proletěl člověk, protože ta židle se sama jako od sebe jako nesestaví se. Jo, prostě se strom má smysl sám o sobě i bez člověka. Ale zrovna hrníček, to jste vy, to je jenom jako vyplyvnutí vašeho interiéru do exteriéru. A já mám teď teďkon... zrovna Jsem Hegel, to je zajímavé. Teď jsem zrovna tady Zeitgeist, jeho uh, řeším, protože teď dneska napadla myšlenka, že teologie je vlastně největší konspirační teorie, že to je konspirační teorie par excellence. Jo. Konspirace neznamená, že to je špatně nebo správně. Jo. Konspirační teorie můžou být pravdivé. Konspirační teorie znamená, že někdo konspiruje. Kons, že někdo, konspiruje. Jo, něco tajně tahá za nitky, což je jako nic, jako teologie, je, to je jako. Konspirační teorie par excellence. A teď si s tím hraju, zrovna dneska, to máte to čerstvý, že, jako, že, že konspirační teorie, kterou teď vymýšlím, je, že nás něco táhne do stěla k duchu. A to se dá vystupovat přes filozofii. Hegel tam má ty svoje dělal své zeitgeisty, Nietzsche má že, v období Velblouda lva a dítěte, Jáchym z Flory měl období uh, otce, syna a nastupuje období ducha, všechno to, my, my to máme hezky v ekonomii, první průmyslová revoluce, druhá průmyslová revoluce, třetí a teď jsme na kraji čtvrtý a všechno z toho vlastně odstupuje, couvá od hmoty a konců i křesťanství vlastně furt couvá, couvá od hmoty, a my to máme prostě od té filozofie až do, z mytologie až do dneška že, jsme, že nám je nepohodlně v tom našem já. A e, jako zjišťuju, myslím, že e, jako správná odpověď na to, na to boží jméno, já jsem ten, který jsem, e, je naše a my jsme ti, kteří nejsme ti, kteří jsme. Jo? My jsme neustále, my, jako my nejsme ve skutečnosti my. Já, já se jenom představuju. <laughs> Co na se zavřela hlava? Pardon, Sto to jsem chtěl. efekt, skvělý, To je skvělý právě, protože jako duch doby, uh, jako obecně, že jo, teď tady máme nějaké. Ale jestli ten duch doby let... je opravdická entita, jestli to není básnický, uh, pardon, žádný toho skáču. A, a Hegel by to nefungovalo bez toho, aniž by ten duch doby měl nějakou inteligenci, nějakou emoci zároveň. Možnost ovlivňovat náhody a osud a zároveň ho vidět do kebule, jo? to jsou prostě božské vlastnosti, která takováhle uh, Zeitgeistovská, entita, která jakýmsi způsobem jako vede svět předu a já tomu asi zřejmě taky tak věřím. Myslím, že tomu takhle věří drtivá většina lidí, kteří se považují za ateisty. Že... Každopádně je to pro ně nejlepší konspirační teorie, kterou jsem kdy slyšel, protože jsem si vymyslel sám, že je tady něco, co nás za, za, co není vidět v pozadí, tahá, tajně za nitky a je, to vůbec jako diskutabilní, jestli to teda jako je pravda, anebo jestli to pravda, jestli to pravda není. Všimněte si, že konspirační. nic jenom mi k tomu napadá, jako není to tak trošku jakoby v každý době, protože vlastně dneska my tady máme jakoby internet a to je něco jako ten kolektivní svět, kolektivní organismus, který my To je neurální stále. propojení celého světa. Jo, jo no, včely to mají dělat nějak jinak, my jsme si to udělali z drátu nebo jo. dokonce bez drátu. Jo, jako vulgárně řečeno, je to kolektivní vědomí, do kterého můžeme nahlížet, protože tam toto každý může napsat, obsah svojí mysli. Ano, má to a vědomí, může... Jedný, vědomí nadvědomí, nadvědomí je Wikipedie, <laughs> vědomí je, uh, je noviny. A podvědomí je, je Darknet, jo? Nebo, nebo, vaše skry, nebo vaše skrytá historie pro hlížečů. A prostě no. o tom se nemluví, tam, jako to jako by se nestalo. To, no. e... a nebo i ten, i ten vlastně, jako, e, ta metafora by mohla být, že to je ten hardware, který vlastně nevíme, co my tomu nerozumíme a tam jenom někdo, ten, kdo to třeba, nebo ten kód vlastně, to je to podvědomí, že někdo jenom tam má vhled, kdo tomu vlastně trošku rozumí. Já víc, a jo, já vám nemluvím do toho do mikrofonu. To <laughs> já, já, já mám hrozně moc myšlenek A já jenom tady... Vy jste zmínil to, to posouvání se do toho ducha a do té duše. A tady je hrozně zajímavý jeden koncept vývojového vývojového psychologa, ale on, on, vlastně bere vývoj vědomí společnosti a jedince a má na to, má na to celé jako koncept, jmenuje se Ken, Ken Wilber a je to spirální, spirální dynamika a tam právě jsou ty úrovně, kde jdeme od toho nějakých m, jako vlastně základních jako potřeb, těch jako velice fyzických, až potom jdeme po nějakou transcendenci prostě a tak podobně a to je něco hrozně, hrozně zajímavého, protože Spoustu těchto věcí, stejně jako ten duch doby, tak my si mys, jako myslíme, že to je vlastně jako emergentní vlastnost toho lidstva, která která vytváří takový polštář nad tím lidstvem. No ale i hmoty, jo, ta hmota mm. se sformovala do planet třeba, jo. jo což... i hmoty. Pardon, jenom to no, jo, no jo, že to bylo, že, že to je, že vlastně jako máme pocit, že na něco čekáme, že jako ano, kde to, ano, kde to je, kde to, ano, je, kde to bude, ano, co přijde. No ale je já... přece já... podezřelý, jako. Jo, no, ale no, já mám pocit, že si nemají, jako. já jenom mám pocit, že už vlastně to tady je, že vlastně jsme to vytvořili v rámci toho internetu, že duch doby je ta naše emergence těch našich každodenního potřeb a myšlenek, který dáváme ven a tím se, že jo, proč je tady, já nevím, mindful, jako revoluce všímavosti, mindfulness, revoluce různých, jako renesance různých filozofických směrů a všech těchhle z těch, jako věcí, který, který, prostě tady třeba nějakou dobu nebyly a teď v tom duchu doby najednou vyvstávají, prostě že se rodí jedinci, který potřebují jim to chybí v tom světě vlastně a potřebují přemýšlet o z těch věcech, proto se teďka budou rodit třeba děti, které budou vymýšlet a přicházet s řešeníma problémů, na kterými my už intuitivně přijít nemůžeme. No a to v to dokonce vypadá, že umělá inteligence tohle z bude hrát, ne, ne, ne. že si prostě vymyslí, teď o tom byl hrozně článek, myslím o zprávských novinách včera, rozhovor, nevím teď, jak se ten vědec jmenoval, ale říkal, že brze nastane doba, kdy zřejmě fyzické zákonitosti, myslím, že to znamená zkoumali neutrina nebo něco takového eluzivního, ta umělá inteligence bude schopna vyřešit, ale my to prostě nepochopíme. My nebudeme, se tak jako dneska nechápeme gravitaci, kromě nějakých tří, čtyř lidí, který dva z nich tvrdí, že ten třetí tomu nerozumí. <laughs> Ale jinak my jako gravitaci, kromě toho, že neexistuje, to byla vlastně chyba. chyba. Uh, myslím, že gravitace se časem ukázala jako slepý, slepá ulička uvažování. Uh, Brian Green, jeden z mých oblíbených popularizátorů teoretické fyziky, říká, že až se s jednou sejdeme s, s nějakou pokročilejší civilizací, tak si určitě až potom, co si teda jako dáme najíst a ukážeme si tradiční uh, tance a dáme jim ochutnat chleba ze solí nebo to, jaký je protokol. Takže si určitě ty věci spolu sednou a řeknou, tak, takhle, prosím mě, jak jste to, jak jste to, jako, jak to děláte? A my řekneme, no my to děláme matematikou většinou. A oni řeknou, jo, tak na se podívat, řeknou, jo, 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 to jsme taky zkoušeli, no, to, to, to nikam nevede. To je tak první 200 let, nebo 2000 let je to dobrý a pak musíte přestoupit na něco jiného. Takže, uh, takže, jak um, uh, počkej, tak jsme se k tomu dostali. Um, uh, um, no, to je hold riziko podnikání, takhle, že se to občas jako ztratí. to byly ty emergující vlastnosti hmoty a vesmíru a vůbec. Jo, jo, a, a, že v tom vesmíru je něco, co ho vede k vyšší komplexitě, co, co, něco, co odporuje druhému zákonu termodynamiky, zákonu o, o antropii a je, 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 to neskutečný, že před sedmi lety něco, je, je, já, tomu, já to, já si to představuju tak, že velký cest nebyl cest, ale to byla imploze. No, mě, mě to vlastně pomáhá líp, že, že, že ten prostor malý se vlastně ponořil sám do sebe, že se nic nerozpíná, ale že se vlastně my propadáme do hloubky. Čím dál, tím vlastně plno věcí najednou taky, taky jo, no to je jedno. Prostě před 13,7 miliardy let se, se něco stalo a už tenkrát to muselo mít aristotelovskou potencialitu jízdní řádu tramvaj 22 na Malostanské náměstí. A, a potencialitu vědomí. Jo. Vemte si, že praštíte do golfového míčku takovým způsobem, <laughs> že se rozvine uh, ten jízdní řád. Jo, to my jsme, my jsme to přirovnávali k tomu, vlastně, že když je uh, stála hladina třeba v umyvadle, tak tam má potenciál pro vlny, že jo? protože to kápne kapka a najednou to se tam prostě nořejte vlny. Kdyby to nemělo potenciál pro vlny, tak tam nikdy vlna vzniknout vlastně nemůže. A jenom teď uh, znovu připomínám jednu, jednu uh, teorii, kterou jsem četl v knize Antona Markoše, a on se tam zase na někoho odkazuje, už nepamatuju to do toho člověka, ale to bylo, že ve smíře je takový kapacitor, kapacit, potenciálu, že to je jak prostě nabitá baterka, která se snaží vybíjet těma nejefektivnějšíma A to jsou všechny Vlastně to je počátek vesmíru, to je počátek života. Vždycky to je jak nějaká počátek vlastně života každého z nás. Na začátku je to jak nějaká baterka o omezeným vlastně potenciálu. Ta naše existence, třeba biologická, má své limity, ale my si můžeme vybrat nějakou cestu, jak ten svůj potenciál v každém momentu vybírat. Momentu nebo vybijeme. si to vybírá nás, jo. Teď jsme měli zrovna debatu, jo. <laughs> Teď jsem zrovna měl debatu o tom, o té digitalizaci. To jsou, to je fakt jako, to jsou biznismeni a business, business lidi. A já jsem se ptal, a jako a tam je velký klíčový slovo inovace, že... tak mluvím jejich jazykem a říkám, hele, inovujete vy nebo vás to inovuje? Jo, podívejte se, co se stalo během toho, my jsme tyhle konference mohli mít do roku 97, si vzpomínám, že fungu... nebo 8, když byl ICQ, jestli to no. asi možná nebudete, pamatujete ještě ICQ? Ještě ICQ, no, no, no. jo, jo. <laughs> a dlouho fungoval Skype, ale prostě hmm. jako, ono to tam bylo, ta potencialita tam byla, já neříkám všechny jednání, ale prostě některé jednání, jako jo, třeba já mám zítra konferenci, kde bude Dan Ariely. Wow. No, a, a, je to úplně jednoduchý, je to stejně jednoduchý, jako kdyby jsi seděl tady vedle mě na malé straně, bytě v Izraeli, tak se prostě spojíme, jeho to bude stát minutu nebo pár vteřin tam a na naspátek, ta cesta, mě taky, a, ale prostě nás to nenapadlo. Na to prostě normálně nikdy nenapadlo. Teď jsem přišel domů s tím, že jejich inovativní gymnázium Sázaská, který je teda opravdu skvělý, musím říct, přišlo s tím, že si chtějí vyzkoušet v rámci ministerstva školství, že se v pátek nebude chodit do školy. Že se prostě zjistilo díky té koroně, najednou všechny naše geniální kapacitorní mozky jako nebyly schopný, a říkám, a teď, prosím nás, jak to, že jste nebyl jako biznis, který nemá dělat od rána do večera nic jiného, než efektivňovat procesy? Jak to, že to, ale nikoho, jo, kdyby byla jedna firma, která jede z domácích ofisů a šetří tím 30% nákladů a, a 30% lidí, protože já mám takový podezření, že 30% lidí jenom organizuje těch dalších 70% lidí a takhle by se to organizovalo o hodně jednoduše, že potřeba pro sekretářky teďko, já si můžu, my si můžeme zorganizovat konferenci. Jo. Vemte si to, že tohle to dělat před 20 lety vás bude stát, by vás to stálo miliony mm -hmm. natočit to a pustit to tak do éteru, nebo přímej přenos, já vždycky vím, že přímej přenos to bylo prostě opravdu jako miliony, když jsme něco dělali mm -hmm. a Česká televize to těma... Aso... No a teď zmášnete jedno čudlík nějakým mm -hmm. Facebooku a vysíláte ne do České republiky, ale do celého světa. Tak jak je možný, že vás to nenapadlo? Není náhodou, není náhodou jako lepší říct, že nás to inovuje? Mm -hmm. to, ten, ten ta sekera tady byla 10 <laughs> let, Nikdo jste s tím pořádně neštíp, hráli jsme se s tím tak jako občas, že jako to, ale nikoho nenapadlo, že s tím neporazit strom a teď nás to inovuje. A Stejně tak se vás zeptám, tak jako se ptám všech, svých posluchačů, když se řekne internet, řekli byste spíš, že to je organismus nebo organizace? My point no. exactly jako. ale stejně vás nechám a já už vím, co řeknete. Já teď nejsem jistý, vlastně jakoby, pře organizace, tak to je něco Jedno slovo, musíte společnýho, se prostě přiklonit. Organismus, biologický, ale má to taky nějaký společný základy, nebo ne? Organizace nebo organismus? Co byste, k čemu byste se spíš přiklonili? Organismus. Je tam, je tam, všichni super, všichni řekší. říkají, or, nepo... to jsem se tak, já nevím, kolik, 500 lidí, no. tak tak vždycky, když na to přijde, tak se od hospody přes studenty ptám, nikdo mi neřekl organizace. Přitom to vlastně jakoby organizace technicky řečeno všichni to berou spíš, a já taky, jako organismus čili něco živýho. A teď se dostaneme do další mytologický, já tomu říkám subject-object reversal, neslyšeli jste náhodou, já jsem o tom před, před třema lety mluvil od rána do večera. Kdy se stane to, že mrtvá entita ožije a nabude svoji vlastní vůli. Za se to stalo nám, jako lidem, jo, že prostě něco mrtvýho v šutru se najednou sprclo, no vlastně doslova sprclo, na tom není nic špatného. A najednou to jako má nechty a povídá se to tady o nějaké jako nesmrtelnosti e, brouka a, a, brečí, když se mu něco stane a, mm. a má, a má emoce. E, tak e, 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 e subject object. Jo, subject, ano. Že ožije něco mrt... A teď on o tom třeba jako často píše. Myslím, že to je takový leitmotiv téměř všech jeho e, je příběhů, je, že někdo rozehraje nějakou hru, Většinou je to muž, většinou je to nějaká sexuální hra s ženou, třeba falešný Autostop, jestli znáte. Hezky. A najednou ta hra, jako golem, začne žít vlastním, vlastním životem a determinuje, hraje ty hráče. Je to hezký vidět, jestli jste viděli uh, Bing Bigle, uh, ne Biglebovský, uh, John Malkovič film, ne? V kůži hmm. Johna Malkoviče do češtiny, nebo hmm. v pánu prstenu, jo? Najednou ten prsten moci ožije svoji vlastní vůlí a je schopný zničit celý Mordor bez jediného výstřelu, šípu nebo, nebo seku mečem. A, a, tyhle ty věci, ty oživlí entity, teď se nám to rodí ve formě toho internetu. A já, já to podezírám, to je ta moje konspirační teorie, že to má vůli a že nás to prostě gravituje a že nás to asi láká víc, než, než je ekonomicky rozumný. My na to šaháme o hodně častěji, než je ekonomicky rozumný. Prostě je tam něco, co, co nás jako gravituje. Má to nějakou, jako nějaký e, přítažlivý potenciál. Není to to samé jako, jako, podložka pod, pod, víno, protože prostě podložka pod víno se používá, když potřebujete podložit víno, ale tady to má v sobě jakoby dráždivost, který propadla mladá generace, my tomu propadáme taky a, a, a ta starší generace Uh, jo, prostě neslyšel jsem někoho, kdo by se dal na roční že bude víc šahat na mobil. Hmm. Jenom k tomu, tomu možná, jako cokoliv, co vlastně dosáhne nějaký úrovně komplexity, tak je to takový jako samoutvářecí systém, který bezprostředně vlastně ovlivňuje ty jednotky, které se na tom podílejí. Může to být vlastně. No, turing s tím vlastně začal, jo, to, tu, jo. Ten, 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 ten Turingův test. No, no, už tenkrát napsal článek Can Machines jo. Think Jo, no a to opravdu byl jenom vlastně. tahací Aha. hejblátka u jeho enigmy nebo u toho rekordizačního. Po prvního počítače. A už tenkrát při jeho géniu ho, ho tenhle stejná myšlenka, kterou dneska tady rozobíráme, mi napadla tenkrát a to ještě neexistovali ani, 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 konduktory, jako, transistory pořádný, nebo hmm. se nepoužívali. A tady se vlastně můžeme bavit o vůli nějaké jako by vlastně právě. No, pardon, transistory existovaly a tady to byl opravdu jako tahátka manuální, jo, to k počítači, v dnešním smyslu daleko. Jo, tady doporučenou film vlastně o Turingovi, který jako naprosto dokonal, nevím, jak se jmenuje už. Jo, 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 ten, Enigma. Enigma. Jo. Ale tady vlastně jenom se jsem... U těch filmů vždycky jako vadí ten romantický komponent, ale, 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 ale je to hezký film. Jo, jo, jo to určitě, ale je taky vzdělávací. Tak jo, tak my jsme se teďka bavili vlastně o tom, jestli nás náhodou... A ty ne inovace neinovují nás a technologie. A předtím jsme se i tak nějak trošičku oše, o, o, jako, o, ochomítli okolo nějakého jako vědomí a, a vybírání si a vlastně trošku svobodný vůle možná. Já si myslím, že je něco komplexní, tak nám to tak to na nás působí vědomím. Jo, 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 přesně tak. No. A t jenom teďka právě mě hrozně, hrozně baví a zajímá už tím, co jsme začali, že vlastně, vy jste začal s tím, že we are, uh, brain we are not a to je takový jako zjednodušený, protože si myslím, že ten nejkomplexnější orgán jako asi a nejkomplexnější vůbec jako věc, co známe ve vesmíru, kromě vesmíru samotného, což je ten náš mozek, tak stojí za spoustu věcí, ale vlastně... Říkají neurologové, jako pochopit, já vám zase že to je ekonomika, že... Uh, zase, jo, jo. <laughs> jo, jo. A hlavně, hlavně, a, a, a hlavně, to, hlavně to, jako zvět, velký části to říká můj mozek o svém mozku, že vám se jako, chodný, jo, aby... jako, jo, asi si lichotí, takhle, přesně. No, ale ta, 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 důležitá věc, co jsem vlastně chtěl zmínit a zahrnout a trošku obal ty některé jako témata, co jsme tady řešili a i vlastně z tu transcendenci, co, kterou jsme zmínili, což je takový jako abstraktní pojem, jak to trošku skonkretizoval, tak vlastně fakt si myslím a co vychází ze všech těch jako zatím poznatků, co máme jako lidstvo, tak opravdu my jsme jako směřovaný, my jsme vlastně to prostředí, my, nejsme, jako, my nedáváme smysl bez našeho prostředí, protože jsme se vyvinuli a máme ty mantinely toho prostředí, no. ty planety a ve finále ano, můžeme jít už vlastně tím, jak jste začal, tím vesmírem. Takže my jsme ten vesmír a sám jsme jako sám sebe regulující, sebe zlepšující nějaká entita v tomhle tom a vlastně já už můj mozek už a můj organismus obsahuje vás a vy obsahujete mě a už se to nezmění. Už celý život si no, ale po, já tam pone... nejsem, že v tom mozku. No, ale právě. Jako Není žádný místo, no, kde by byl sedláček. No, právě, že fyzická reprezentace tam teďka právě vzniká. Jakože vy, vy, se mi přímo odrážíte do toho a každá moje myšlenka a každý můj věm se fyzicky zaznamenává, takže už tam fyzicky jste jako ve, ve mně vlastně a já jsem ve vás, což je hrozně zajímavý. To bylo jednodušší, než jsem <laughs> sam... <laughs> No a, a tohle je jenom právě ten náš hlavní jako důvod vlastně k té trans, transcendence a proč si myslíme, že už v tom jsme, to je dů, důvod ten, že my jsme my máme jako ú, účastnickou podstatu bytí. My, my jsme účastníci a spoluúčastníci a jsme prostředí a jsme obsahujeme to všechno navzájem a na, navzájem se neustále ovlivňujeme a dotýkáme. My jenom čistě, že existujeme, tak bychom nemuseli nic ve světě dělat, ale i kámen čistit jenom tím, že existuje, ovlivňuje svoje okolí a je okolí ovlivňuje jeho. A já jsem, mám pocit z potom myšlenky na ty zá, základní úrovni, že jsme vlastně jenom takový složitější kámen, který tam má nějaký zpětnovazební smyčky ještě uvnitř a, a že jsme takhle jako házený a, a, házený tím prostředím a někam jako směřovaný vlastně jako nevědomě je, je takový jako filtr, který my prostě propadáme vlastně, jenom najednou teďka my se dokážeme hejbat a najednou máme vědomý záměr a můžeme trošku najednou manipulovat s tím prostředím, protože najednou prostředí a život manipuluje, manipuluje sám se sebou, což je hrozně zajímavý. A to jsem jako, to jsem jako chtěl zkonkretizovat tu transcendenci, že už vlastně si můžeme představit, jak ovlivňujeme třeba celou tuhle planetu. Že já můžu zavolat někomu v Číně a začít jako ovlivňovat nevím, co to, co se děje v Číně, což je úplně neuvěřitelné. Jenom to, že to někdo zvedne, tak ovlivňuju nějaký děj. Takže to bylo jenom, jenom tady k tomu uh, za obalení. Jo, no, asi nekončíte, že jo, vašem, to říká jsme hezky, to je zase ten Alan Watts, že Uh, where there are flowers, there are also bees. Where there are bees, there are also flowers. One does not exist without the other. A že to je vlastně organismus. Uh -huh. že kytky nejsou, zase se dostáváme tomu, že kytky nejsou kytky, ale kytky jsou něco plus roj včel. A ty včely zase nebudou existovat bez vzduchu, nebo bez toho, uh -huh. že jsme vlastně jeden velice složitý organismus a jde to pochopitelně oddělit. Teď jsem četl různý krásný článek o lesí. Vo les, že les je organismus, který spolu skrze, pravděpodobně no, se zjistilo, skrze to podhoubí, doslova komunikuje celý les, předává se informace, předává se živiny, nějakým způsobem jako se, má, má to, má to vědomí ten les, má něco, co ten strom samotný nemá. Mm -hmm. Jo, to je zase vlastně jako Uh, jenom pro vlastně nějaký zpřesnění, že jedna z těch interpretací, na nějaký úrovni se toho jako vědomí vlastně pohybujeme, protože vlastně vědomí samo o sobě jako je jako vlastně pojem, který často zkreslovaný, protože my chápeme vědomí dost často jako to lidský, že vlastně jako stotožujeme se totálně, že když řekneme, že vesmír má vědomí, tak si člověk představí, že vesmír prostě přemýšlí víc no, že má, že je přesně mozek, takže tam do toho dá mozek do toho vesmíru, dá mozek do toho lesa, ale právě potom je tady třeba pan psychismus, který vlastně to vědomí jako redukuje na nějaké interakce. Takže je, třeba ten les je nějaký inteligentní celek, který spolu jakoby nevyhnutelně komunikuje skrze myce, a houby, vše možný prostě uh, věc, co se dějí v perosféře a v biosféře a ve všem jako dalším. Takže tam ta inteligence je nevyhnutelně obsažena a ten les taky, že jo, samozřejmě disponuje zpětnou a regulačníma smyčkama, kterýma se, kterýma se vlastně snaží dostat, dostat, dostat té rovnováhy. Vylučujete extrém na jednom konci, vylučujete extrém na druhém konci. A to samozřejmě víceméně má za cíl dělat i to naše vědomí, co se týče máme z toho prostředí. To můžeme si vzít vlastně, že víceméně je to chápu, jo, já nezabývám se moc prostě jako ekonomí a tak, ale jakože asi asi tam fungují ty podobné pravidla, že se snažíme vyvarovat, rozpoznat ty extrémy a vlastně v jakýmkoliv systému myšlenkovým společenským, tak nějaký takové prazákladní pravidla jako, jako fungují. No a kde jsou ty pravidla? No, jak, jak, jak ten, když to te řeknu, jak ten foton ví, jak ten strom Vodko se to naučil, jo, To jsou, prostě, tohle jsou něco a přijde, jako na, na jaký ontologický rovině existuje gravitace. Jo, kde se, to se přece bavil Dyson, Dyson s Freemanem, myslím, že to jsme byli, než dříve citovaný Dyson, se divili, jak je možný, jak je možný že jsou všechny ne, to elektrony, ale jako úplně stejný každý elektron je zaměnitelný s jakýmkoliv jiným elektronem, není tam milimetrový rozdíl ani v, ani v jedných jedný, jedný A tak se tak ptali, kde je ta továrna, která nevyrábí zmetky. My to neumíme a tu jsme tady, já nevím kolik, tisíce let lidské kultury a víme, že, že, nic není dokonalý, kromě teda zrovna věcí, na které nešáme. <laughs> no a tak přemýšleli, přemýšleli, víte, s čím přišel, víte, to byl Freeman, který s tím přišel s odpovědí. On se vyhrabal někde nějakou knížku matem, arabského matematika ze 4. nebo 3. století, který byl považený za takového blázna nebo to neškodného blázna, který studoval úzle. Jako... Matem, matematiku uzlu jenom zna... jenom že jenom mi úzlová podstata že úzle, jeden z uzlů je na základní úplně podstatě jako reality co studuje zase Eric Weinstein, což je jeden takový jo? genius. Jo, jo, a, jo, tak to tak, je. Tak, tak to možná něco jiného. Ale... To je to a tak to bude plně podobný. A to, a tohle z toho jeho matematika uzlů uh, smyček ležela jako, jako kuriozita, kterou nikdo eče, 17 století a pak to najednou vytáhnul tady Freeman a za, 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 začal se s tím hrát a volá Dysonovi, myslím, že to, byl, že to bylo takhle. A říká, hej, tak já už to mám, člověče. To není 32 bambilion elektronů, který se všechny chovají stejně. To je jeden elektron. Akorát, že nám se jeví rozprostřený a v iluzi časoprostoru. Na, na, nějakých spaciál spatial prostorových a, dimenzích, které my interpretujeme jako, jako prostor a, jako, a ve skutečnosti je to jenom zauzlovaný jeden elektron, který jako úzel letí a jakoby je na všech místech najednou, protože proplová jinýma dimenzala nebo něco takového, tak pochopitelně na to je můj rozum krátkej, ale ale je klidně možný, že to je i takhle. Jako. Když to vychází matematicky, tak je to vždycky podezřelé, že by to tak mohlo být. No Einstein taky nevěřil na černý díry, že opravdu jako fyzicky existují. No a to je, to je další věc, jo, kdy, kdy uh, se Einstein jako jestli věří nějakou vyšší moc. A on řekl, že jako, jako nemůže nevěřit. A když se ho zeptali, proč, tak jako, se dokáže představit, že jsem první inteligentní bytost, která jako na to hledí. Tady prostě někdo musel být, protože to je tak dokonale uvařený oběd, že to vám prostě ze stromu nespadne nikdy. Mm, a, to... a je to jemně vyvážený. Jo? Tam prostě stačí jedna změna v gravitační konstantě a celý se vám to rozpadne, celý vesmír. Nebo když kdyby, kdyby se vodík přeměňoval v helium trošku jiným způsobem, než to dělá, vyzařoval trošku víc nebo méně energie při té samotné reakci, při té tak buď to by se hvězdy vyhořely rychleji, než by mohly vůbec vzniknout protoplanetární disky. A kdyby naopak pomalejš, tak se nikdy nezažehne jaderný, tak, takhle silný jaderný, jaderná fúze, aby by nás byla schopná zahřát. Mm -hmm. Jenom je vlastně... A to jsou dvě takové, jako na takovéhle veličiny tam, nevím, X. To teda. A jenom vlastně vtipný, že se můžeme bavit o, já nevím, vesmíru, o všech těch vlastně hodně nepředstavitelných věcech. Tady uh, sedíme na zemi, prostě nedostaneme se dál, než já nevím, za, za, za slunce víceméně, nikdo nebyl víceméně dál, než jako na měsíci a tak. A můžeme všechno tohleto abstrahovat z nějakého našeho systému. Co když jste nacestoval za svůj život, aniž byste se pohnul miliardy světelných let? Mm -hmm. Jo, jo, jo. V kontextu té kontextu, galaxie. kontextu té galaxie Někdo mi říkal, že jsem se chtěl podívat do vesmíru, říkám, že jsem se A to jsou ty perspektivy, že to se začalo jak, jako střídat. Celý život. Nikde jinde než ve vesmíru, nikdo nikdy nebyl. Jo, ale je hrozně zajímavý, že my z toho dokážeme vyabstrahovat věci, jako je třeba teorie jako multivesmíru, kterou se třeba zabývá asi Sean Carroll, který má skvělý podcast Mindscape. A najednou prostě. Uh, můžeme uvažovat i o multivesmíru. Jo, jako že mě, to... mě to přijde taková jako s odpuštěním, ne, jako zase, nejsem v žádném případě profík, My jsem laický pozorovatel, ale teorie multiverse um, mi přijde, že to je tak ad hoc ad hoc uh, uh, to je tak teologická, to je pro mě příliš jako teologický vysvětlení. Pak může existovat vesmír, kde, kde existuje Gilgamesh, kde postavil tak zeď. A všechno je v tom případě, nejenom, že všechno je možné, ale všechno je. A, a, představit si rozpadání reality při každý kvantový, při každý kvantový nebo plankově vzdálenosti. Je, je, je prostě tak jestli tohle co potřebujeme na to, abychom vysvětlili, že to taky tady nezniklo náhodou, tak mi to přijde vlastně jako hrozně, protože tady jsou dvě hypotézy. Buď to, to vzniklo náhodou, já k tomu přistupuji vlastně celkem vědecky. Buď to, to vzniklo, hypotéza nula je vzniklo to náhodou. My to máme dneska vypočtený, kolik je pravděpodobnost, že že ten vesmír řeknou náhodou, a je to 1,0 k 10 na 64, myslím. No, což je ve všech matematických teoriích, no, když to má 30, 0, tak pravděpodobnost 30 má, se považuje za jistotu. No a takže to je hypotéza 1. No a hypotéza 2 je, že to nevzniklo náhodou. A to je zase 99,99 A na to, abychom zachránili hypotézu nula, tak jsme vytvořili ad hoc hypotézu multi, jako multiverse. A nebo a ta, simulač, a ta simulač, a to je jedna, tomu většinám fyziků jakoby věří. Jo? To, je, to je otázka víry. A k té víře nás dovedla matematika, což je skvělý. A e a druhá věc, čemu, když se s těma fyzikama, si myslím, kápnul se přesně jako hřebiček na hlavičku, je ta simulační hypotéza, což už ale je fakt jako copy-paste teologie. No, to jo, No, tady, tady, je hrozně právě spoustu zajímavých věcí, že, že ten argument pro ten multiverse je z mnoha, jako z mnoha důvodů a to je i jeden z nich je jako že tady se ztrácí totálně naše jako lidská intuice a z těch právě modelů to vychází jako jedna z, prostě z pravděpodobných možností a jako zase otázka je proč by to tak nebylo, když tam v tomhle světě naprosto ztrácíme intuici a že vlastně každý kvantová každý zroucení kvantový kvantový deko dekoherence kvantový vlny, tak rodí další nějaký multivers a neznamenalo by to jak jste řekl, tak to, že by to znamenalo že všechno je, ale to by neznamenalo, ono by to znamenalo, že pouze všechno co může být, tak to je, to je, ten, tam, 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 není něco, co by, co by nebylo možné v nějakém vesmíru, že pořád to je trichtýř možností, který by to vyplnilo úplně v celé, protože od začátku velkého třesku by se každá každá dekoherence kvantové vlny, kvantové funkce by vznikla nový vesmír. Takže všechny možnosti by se vyplnily. No, pak máte problém, že to hmm. musíte derivovat pohřebení. Hmm. A jak, jak je možné, že furt zůstáváme v tady tý, jako, nebo je, nebo je nějaký jiný svět, ve kterém jste přišli o pět minut později a já jsem se naštval, a tím pádem už spoutné se rozhovor neděláme. Jo, jo. A proč tam nejsme? Teda? Jo, no a to je právě ono. To, to, proč, to jsou na dvě otázky. Proč tam nejsme a ještě k tomu. No, proč tam jste... nejsme vědomí? Jo, a, ještě, a to je jedna věc. A druhá věc je, to je právě jeden přímo jako princip, který to, který to vysvětluje a je dost důležité. Já jsem se tím, já jsem nad tím taky hodně přemýšlel, proč se nacházíme zrovna ve vesmíru, v kterém se nacházíme. Jak je to možné, když tady jsou všechny ty perfektní vlastnosti, přesně ta gravitační konstanta, která umožnila vznik jako hmoty a rozpínání a to všechno a vůbec vznik hmoty, to je náhoda, to je vlastně chyba, co popisuje Neil deGrasse Tyson zase. A to je hrozně zajímavý, protože to je jednoduchý antropický princip. My se na tuhle otázku můžeme pt ptát jenom ve vesmíru. Ale my můžeme jinak. To je, to je to, je to je to Jak jinak než antropocentricky se má antropos na cokoliv mm -hmm. jako dívat. Jo. to vlastně, jako argument též neberu od mm -hmm. Dice mm -hmm. protože jako okay nice, ale ale jako jako jako, jako takže teď se musím co snadit dostat do nějaký mysle Boha, který jako mimo, a zase jsme u teologie, jo. Mm -hmm. Takže jako jestli se budu snažit nedívat se na to z pohledu člověka, tak z jakého pohledu? Určitě ne zvířete, určitě ne z šutru, ale jakýsi bytosti, která je jakoby nad tím, nad těma multivesmírama, jako, jo, která dokáže udělat hřebenovou regresi po všech těch událostech. Ale a zřejmě to nějak tak bude, ale, ale přijde mi to teologičtější, nebo mm. takhle. Um, fantastičtější, než když čtete o tom, že Morduk roztrhnul tajmat, že ji nafoukal. Víte, jak zabil Morduk tajmat? Ona jak nešla, nešla, nešla zničit, tak uh, povolal vítr, který ji rozfoukal tlamu, takže ji asi nebyla schopna sklapnout a, a rozseknul ji na půl, roztrhnul ji na půl a takhle vznikla nebe a země. No tak to je furt na podlaze ve srovnání s tímhle, s tím, co vlastně tvrdí vědecká moderní fyzika, co se mytologie týče, protože to je čistá mytologie, na kterou jsem si přišel matematicky, co je fajn, a vědeckou metodou, to je skvělý, ale je to mytologie. Mm -hmm. Jako je to věc, ke který potřebujete takovou dávku fantazie, že což není, jako, což není inhibiční. Pro mě je hodně jednodušší si představit pro každýho mimochodem. To se tak někdy zkuste představit, že jsme na placatý zemi mm -hmm. a že nebe má několik pár kilometrů a pak je tam ta doma nebo ta kopule a měsíc a hvězdy a slunce jsou stejně daleko. A tam zaťukáte a tam jsou bohové a něco tam jako řešej. Mm -hmm. Tam je ta kuchyně, té země, ty, která se představují takový ten mechanický, jo, tady je karma, tady je tohle z toho. A, eh, a, a, eh, mechanická, no a to, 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 je těžký si představit, jo? A já to netvrdím, pochopitelně, jenom je to myšlenkový experiment. A když se, když se budete fakt to chce jako třeba meditovat nad tím, 5 no, pět, deset minut, opravdu no, to není jen tak, si. A ten pocit, který člověk má, je hrozně zajímavý, já to nechám na posluchačích, ať si to vyzkoušej. A je to takový, jakože, jako, jako, útulný. Nic. Dá mi to hrozný problém si to představit a fakt se musím jako přemlouvat, abych si to jenom představil. Ale takhle když jako můžeme koukat na filmy, kde elfové zabírají skřety, tak proč si nemůžu na chvíli představit, že je země placatá. A ale představit si, že se pohybujeme pravděpodobně jako rychlostí, která je větší než rychlost světa, když, světla, když do toho připočteme rozpínání a i bez rozpínání vesmíru uh, letíme miliardy kilometrů za vteřinu, uh, tak to je pro mě vlastně hůř představitelný. A to, že země je kulatá, je taky těžko na fantazii, na tu fantazii je jednodušší. Je to, takže to, že je něco jednodušší naší fantazii, v žádném případě neznamená, že to tak musí být. Ale... Vstupujeme do mytologie. Mm -hmm. No Tak já bych to vlastně rád připomněl, co se týče těch multivesmírů. Tak zase je to nějaká jako hypotéza a my vlastně nemůžeme jako falzifikovat. To je B hypotéza jako. B. My právě furt nepřipouštíme tu hypotézu B. Hypotéza jedna je, že to vzniklo náhodně a že jsou multiversmíry A je to šíleně složitý, mm -hmm. abychom tu hypotézu 0 zachránili, protože potřebujeme něco takového, aby hypotéza 0 byla uvěřitelná. Tak potřebujeme multivers, Bez toho by to fakt nedávalo smysl. Na to by neskočil vůbec nikdo. Mm -hmm. Ale tak pojďme stejnou energii věnovat hypotéze 2. Hypotéze že to není náhodou. Jo, v tomhle to mi to vědecký zkoumání přijde nepoctiví. že prostě jako, a je to hrozně hezký, že, že filtrujeme komára, ale polikáme hypotézu dva, že jako přitom nám všem vychází, že mnohem, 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 mnohem pravděpodobnější, že, že to nevzniklo náhodou. A to, že to umíme vysvětlit náhodou, jo, to, že jsem se, já nevím, tak to neznamená, že to náhodou, i kdybychom to stokrát vysvětlili, že to náhodou bylo, tak to neznamená, že to, že to náhodou Jo, já vysvětli, jak se říká, hezký vtip, jo, vysvětlit to umím taky. Znáte ten vtip, jak přijde jeden učitel marxismu, leninismu za druhým, ten šestrub komančů a říká, ale já už to učím 20 let a furt tomu nerozumím. A ten druhý říká, tak vem Ferneta a přijď v pátek večer, já ti to vysvětlím. A on říká, jsi blbej. Vysvětlit to umím taky. <laughs> Ale nerozumím to. <laughs> no, a, no, a, a Víte ta... sami, že se vysvětlit dá všechno vším. Jako, jo. je, tak, jako je pě, pě, nekonečný způsob, ne, nekonečné množství vysvětlení. Jo. No a tady to je hrozně taková zajímavá no, a, a abstraktní jako úroveň myšlení, kde se potom pohybujeme a musíme už jako se ptát na otázky, na které prostě nemáme, na, na, kterou nemáme odpověď, ale je hrozně zajímavý právě zkoumat všechny ty možnosti, včetně těch a, a, taky, a taky jako je to, jsou to, valení, válín... A jenom, že tady vlastně mi připadá, že, ten, uh, že uh, se můžeme kouknout do tý, jako i do té fyziky a do dalších teorií, že to není jenom multivers, který existuje v jednom čase, ať čas znamená jako cokoliv a v rámci těch kvantových funkcí, ale to může být vesmír, který se jenom opakuje neustále dokola, protože potom jako ten čas zase z jiné perspektivy ztrácí svou, svou důležitost, takže ono se to nemusí stát, že teďka se děje všechno zároveň, ale může být nekonečno ve smíru víceméně za sebou. Že, takže to jsou jako další interpretace, které prostě um, mám, mám, pocit, že jako líp Projdou tím sítem, když ano, je pravda, že se snažím na to nekoukat jako člověk, protože mi přijde, že mi, že mi to moc zkresluje to moje přemýšlení. To znamená, že jako se snažím, co, co by se tak jako dělo, je jen tak, protože mám pocit, že věci se dějou a že jenom i evoluce je vlastně jako... I kaskáda jako filtrů, který přežili jenom a všechny ty mutace. Ty tam, no, pardon, no. no a zase, to, no, jenom, že to je prostě kaskáda těch filtrů a ty, ty extrémy, co nebyly uspůsobeny tomu prostředí, tak prostě vymřeli. A to je jediný důvod. Dobře, a kdo tam nainstaloval ty filtry? No, no to, je ves, to je planeta, to je vesmír, to nainstalovala, je prostředí. Nainstalovala filtry tak, že se život vytváří k čím větší komplexitě. Jo, jo, přes, sámoce. jo, jo přesně tak, přesně. no. No, že, že, že... To je jako, jako podle mě uh, potenciál ve na nějakých základních premisách, že když vznikl vesmír, že jo, prostě byla homogenní teplá hmota, která nemohla nic, protože byla tak teplá, že prostě by se tam co, cokoliv, co by tam vzniklo, to by tam nepřežilo, pak to schladlo a prostě začaly vznikat různé základní fundamentální věci. Než že jo, prostě nějaký kvůli, no, Ale to nebylo pro... tak, že by nejdřív vznikla gravitace, pak se říkalo, ale funguje, tak teď jdeme na to. Teď jdeme na, já nevím, co, na slabou jadernou sílu. Tak dobrý, teď jsme to doladili, tak teď jdeme na já nevím co na, na kvarky. Mm -hmm. To prostě no. najednou jako padlo, všechno najednou do, do, do jako mechanismu, který, který jako byl hned plný potenciálu. té tramvajové mm -hmm. zastávky mm -hmm. na Malosranském náměstí, to je prostě fascinující. A my bychom opravdu měli velice seriózně brát hypotézu, že to náhodou nebylo. To je to, co, je všechno, co chci říct. Mm -hmm, to, to, určitě s tím jako časová vlastně. Vědecky, jo, jo. čistě jako rigorózně vědecky, tam jako padni komu padni, klidně. Aha ale nesmíme zanedbávat tu hypotézu, která je miliardkrát pravděpodobnější než ta, na který zrovna teď pracujeme. Jo, to mi připomnělo knížku už nevím autora, ale je to Proč existuje něco raději než nic. Je to asi 250-300 stránková knížka, na konci stejně odpověď nenajdeme, protože no. prostě, ale to, to je tak je skvědý... ta filozofie, že jo? <laughs> <laughs> to byl, kdo to byl? To byl Ne, to bylo ještě snad, snad ten první zlomkový, nebo zlomkový, to sokratický Yes. Ne, teď nevím, proč, no. proč, jak, proč věci spíše jsou, než nejsou. Aha. Ale právě přijde zky, že se o to právě takže můžeme přijít, můžeme se prostě hádat, můžeme diskutovat, že vždycky, vždycky se nevyhnutelně naučíme něco, něco o sobě, tím bádáním, tím zájmem, tou láskou k tomu světu, kterou nějakým způsobem vlastně jako zjevujeme. Takže tady bych tu, tu vlastně meta, meta, meta Směl. debatu se vrátil jako zpátky prostě na základ. A jenom bych se tady vlastně ještě chtěl otevřít jedno téma, uh, jestli, mám, jestli, máme ještě čas. A to je, my hodně řešíme krize ve světě. A vy často mluvíte o prostě postkoitální době, že se v ní nějaký, jak jakým se způsobem nacházíme. Co, co, tím co myslíte? Co, co považujete za to jako současný krize, který zmítají tímhle tím světem? Hmm, tak my jsme jich jako zažili, zažili jako krize považujeme, jako ten, no, roky by se dalo mluvit jenom o, o krizi, jako o slovu. Ale pojďme si pro naše pracovní účely teď jako krizi pojmenovat jako něco, co, co, co nám narušuje zaběhlej řád a nemáme způsob, jak, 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 jak na to odpovědět nebo jak na to řešit nebo k tomu přistupovat. Takže první krize za našich životů, co si pamatujeme, byl Enron, pak jsme tady měli 9-11, pak tady byla běženecká krize, pardon, 2008, finanční krize, běženecká krize a teď máme řekněme, covidovou krizi, nebo Řecku ještě tak byla tady krize, když se skoro rozpadla Evropská unie s Řeckem. A e, všimněte si, jak z toho jako nevyvozujeme nějaký moc sáhodlouhý závěry a že se u všeho tváříme, jako že se to tak vlastně jako nest, nebo ne, nestalo. Jo, že prostě Řecká, místo to, abychom se naučili, co dělat, když bude bankrotovat jiný stát než Řecko, protože se to prostě stane, tak se tváříme, že se to už nikdy nestane. <laughs> Což jsme byl přesně náš postoj před tím řeckem. A pak, když se to stalo, tak všichni byli hrozně překvapení, že to se jako, se, jako nemělo stát nikdy. No a ono se to stalo. Takže, takže pojďme to brát jako case tady A příště, nedej bože, až bude bankrotovat větší stát než Řecko, který jsme mohli zalepit, to je prostě pár procent HDP. To se dá zalepit jako bez státy kytičky, když to řeknu blbě. No a my jsme řekli ne, budeme se tvářit, že to, byl one-off, to byl one taková jako je, nevěra na jednu noc, to se vlastně jako nestalo. A to samý mám pocit, že teď jako děláme s tím covidem, no, určitě s tou první vlnou, no, to bylo úplně krásně, se se u toho museli jako, jako, lidé blízký lidský psychice, se z toho museli být úplně na větvi, jak jsme rychle zapomněli, jak jsme to vlastně potlačili, včetně mě, jo, já jsem se o tom mluvil i s, i, s immunologama a epidemiologama, teda spíš epidemiologama a a já jsem kále, jak to, že jako jsme všichni zapomněli, při tom o té druhé vlně, vlně mluvili všichni, s, jako Trumpem počínaje, jediná věc, co jsme věděli o covidu, že o něm nic nevíme a že přijde druhá vlna. Jako. Mm. A, a najednou jsme všichni kolektivně zapomněli, vládou počínaje, až prostě, jako nepamatuju si moc novinových článků, kde by tam jako někdo mentálně se připravoval na, na druhou vlnu a a, to se stalo před prostě pár měsícema celému světu. Každý jsme ne, že jsme o tom viděli, slyšeli, ale každému obyvateli této planety se to vlastně stalo na jeho vlastní kůži. Mm. Na rozdíl od běženecké vlny, na rozdíl od řecké vlny, na rozdíl od finanční krize a tak dále, to, se, jako, byly zdálené dozvuky něčeho, co se pravděpodobně je, bla, Tohle, co se stalo, žitej prožitek Každýho z nás a přesto jsme na to zapomněli. Hmm, a tady jenom právě, že teď jsme se dostali vlastně k té současné situaci, a tady by vstalo jako spousta věcí, které jsou jako pro nás fakt jako hodně zajímavé. A to je třeba různá jako krize, jako různých smyslů, smyslů komunikace a dalších věcí, že vy často hovoříte třeba jako o nadbytku, nadbytku. Jsme si to si od vás jako často vypočuju. No, že nám chybí nedostatek, nedostatku. Že nám chybí nedostatek, nedostatku. Máme nedostatek. Nedostatku, Přesně tak, takže prostě tady najednou, není tady jenom krize smyslu, že lidi postarají postarali jsme v tom, co dělají, ale i krize smyslů jako přímo, že my vlastně trošičku znásilňujeme ty naše smysly, jako jsou zrak, či vůně, všema těma věmama, které do sebe dáváme, ať už z toho virtuálního prostředí, nebo prostě je tady pandemie obezity, takže nějaký vysokoenergetické jídla, který jsou na ten dopamin a tak, tak jak třeba vnímáte tuhle jako krizi, kdy máme třeba problém vůbec rozpoznat informace, tak jako validní, když máme problém se jako dorozumět, když jsme zapomněli na to, co ve to vlastně... jsme žili v jenom invalidních jako vysvětlení. Tam nebyla ani ta možnost to jako náhodou trafit. Co se říkal o Černém moru, je bambilionkrát větší blbost ve středověku, než teď. Teď, teď jsme všichni sakem v pohodě, jako to, že si někdo myslí, že to tamhle vyrobili. To, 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 jo, konspirační teorie neznamená, že to je špatně mimochodem, ale konspirační teorie vyžaduje tak velký schody náhod a tak neskutečnou koordinační vlastnost, to, když se 2008 když jsem vždycky, čas od času se mě někdo zeptal, jestli na to zatím nemůžou že občas tam byly jako takový antisemický narážky i mm -hmm. ten film Zeitgeist, jestli jste viděli, tak je takový mírně mírně jako, že to je nějaká bohatá bankerská šajlokovská jako rodina, která to všechno kontroluje. Já říkám, že si to někdo jako udělal schválně a dokáže takhle ovládat, jako rád, tak ať v tom pokračuje, protože jako to je tak složitý <laughs> systém, který, který zejména jako nejde, nejde nafungovat. A, um, um, ale, ale, k té vaší otázce... Um, jako my nevíme, co je pravda. Je, Fakt klidně možný, že to vymyslel nějaký bláznivý vědec v České republice a pak to píchnul do nějakého hada a ten, ten skončil v Číně. Jako, já tomu nevěřím, ale možný, možný to je. A, a my jenom v debatě nad všema možnýma možnostma se k tomu. Takže my musíme připustit i ty nejabsurdnější možnosti. Koneckonců to dělá věda ve své základní metodice. Jo. Věda ve svý základní metodice je fake news, protože hypotéza nula je lež, kterou my chceme vyvrátit. Že jo. Takhle se postupuje zcela stane. Takže my, my tu lež jakoby, jo, předpokládáme, že neexistuje cení. No tak jako všichni ví, že existuje cení. Kdyby neexistoval cení, tak bychom tady nemohli jako existovat. Nicméně ta lež jakoby v uvozovkách, ta nepravda takhle, je hrozně užitečná, protože pak se z výpočtu stane, volného pádu stane jednoduchá rovnice, když to kdybychom nezanedbali to tření vzduchu, tak to bude sice výsledek přesnější, ale, ale téměř nemožný spočítat. A nemluvím o to, že kdybychom si tady pozvali jakýhokoliv fyzika, já teď pouštím tušku a zeptalo, zeptali jsme se ho, what just happened, tak vám řekne, no hele, jako, to vlastně nevíme. nevíme, co to tam, jako máme tisíce teorií, ale vlastně, co to tam tahá, nevíme a je taky dost dobře možný, že to nikdy nezjistíme. Podle toho, jak se ty vědy prohlubujou, jak ta žádná věda nenarazila na svoje dno, jak vždycky, když už to vypadá, že klepeme na dno, tak se tak najednou otevře nějaký poklop a tam je další vesmír i v tom blbým šutru s odpuštěním a je taky klidně možný, že to prostě, že to, od toho Gédla, já se to spoléhám, že prostě, který hovořil o tom, že ani matematika nebude někdy kompletní, takže, takže jako my nemáme konzistentní vysvětlení, takhle se to chtěl říct, my nemáme konzistentní, stejně tak jako křesťanství je nekonzistentní v mnoha věcech, tak ale i jeho alternativa, řekněme, vědecký, vědecký materialismus, když to přeženu, je taky nekonzistentní. Ale v, kam se podíváte, jo? Ekonomie není konzistentní, sociologie nemá konzistentní teorii všeho, řekněme. A to nemluvím o tom, že by přece měla být nějaká teorie všeho, která spojí umění s kvantovou mechanikou, právem, psychologií, fyzikou, záku, já nevím vším, jako všechno, všechno to nějakým způsobem musí. Jako v realitě je to na sebe dokonale napojený, ale my nejsme ty nápojky schopní vidět. Mm -hmm. uh, teď mě... něk tomu, něk tomu jako. Mm, já jsem to úplně zapněl, jak jsem to formuloval. Co to dělá A... taky, tak jsem rád, že to není věkem. Ne? Jo, jo, to je super. Uh, co byl point té myšlenky, co jsem teď, ho, teď chtěl říct, tak je že nám, jakoby, vlastně, že nám chybí ty aparáty jak vůbec můžeme s, často jako se bádat po nějaký té pravděpodobnější možnosti, co je třeba užitečná pro aktuální dobu, že jo? Že prostě se lidi různě jako, nebo skupiny se polarizují, rozděluje se prostě z nejenom společnost, ale prostě různý jako celkem na různý názorový tábor a každý se v dnešním světě právě v tom nadbytku těch informací najde svoji vlastní pravdu a tím pádem je vůbec daleko těžký vysyntetizovat vůbec ten, ten způsob, jakým tu pravdu jako hledat, jakým, ne, ne, jak, se na něčem můžeme shodnout a že když se na něčem neschodneme, tak se rozpadá organismus, tak se rozpadají prostě jednotlivé části. Na druhou stranu, eh, demokracie, ono to vypadá, tak na první dojem s váma naprosto souhlasím, na druhou stranu Vemte si, kolik věcí máme, hmm. na kterých se shodneme. A říká se tomu zákon. Hmm. Jo, my tady 10 milionů lidí, demokraticky, ne žádným rozhodnutím diktátora, se shodlo na tom, že já nevím, že se nebude znásilňovat. Prostě nebude. Jo, a nemáme tady žádný helek, co bychom občas jako si zaznásilnili. ne no, prostě tady to je debata, která, kterou už jako nemáme. Jo, máme tady debatu ještě jiných, ale ta debata musí takhle dlouho trvat, protože podívejte se, kolik Tisíců zákonů, na kterých je téměř stoprocentní schoda napříč celé společnosti. A tohle to demokracie dělá. My se shodneme na tom, že třeba homosexualita, když jedno jednu kontroverzi, těba. takže je to teda jako v pohodě. Tak na tom to nám chvíli trvalo, než jsme se shodli. A teď najednou, že teda se můžou i brát, že můžou mít manželství, a, a to je to už ještě je další kontroverze, ještě kontroverznější, jestli můžou adoptovat děti nebo ne. A, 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 my v těch kontroverzích půjdeme hloubš a hloubš a nezastavíme se, dokud nenajdeme něco, v čem se neschodneme. O tom, se přece, o tom jsou debaty. Jo. My vlastně hledáme, kde se teda jako neschodneme. Jo. Kdybychom se tady bavili čtyři hodiny o tom, že jedna plus jedna opravdu se rovná dva, tak by to jako zajímavý nebylo. Zajímavý to bude v momentě. To je třeba hezký dět knize Job, starozákonní kniha Job. Jo. Já už tady několik kolik, 20 let píšu takovou svoji věc do šuplíku vo knize Job. A zajímavé je, že Bůh se tam, znáte ten příběh. 10 mm. Už od vás. Těch deset, deset ran, co dostane Job, jo byl spravedlivý. Jobovka, to by... Jobovky. Ne, zároveň. <laughs> tak, tak no, tam je důležitý to, že to je jediné místo na starém zákoně, kde se pořádně objevuje satan. Jinak je téměř nepřítomný, až na nějaký fakt chabí zmínky ve starém zákoně, typu had, což pravděpodobně bude ten satan, ale to se tam jako nikdy... A pak knize Job. No a Bůh se baví s tím Jobem. Eh, Bůh se baví jenom se Satanem. A jsem si právě říkal, to, to, je takový divný, ještě Bůh začíná tu konverzaci. A jako přijde za Satanem a říká, hele, tak viděl jsi mého spravedlivého služebníka Joba, podívej, jak je Bohu libý a, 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 Satan mu na to řekne, no ne, on jako není, on není Bohu on není spravedlivý, on je jenom dobrý ekonom. Jo? On tě zabije jednoho bíčka, a ty mu další den dáš deset. No tak by byl blbej, kdyby přestal investovat do obětování. <lý> Blbě. A a, a, Bůh mu teda řekne, tak jo, tak ne, mě opravdu, tak mu ty bíčky seberu, uvidí, že mě bude milovat a pak jsou ty jobovky, jak, jak je znáte. Otázka je, proč se Bůh baví za Satanem? No, protože s Archandělem Michalem by ta debata jako moc zajímavá nebyla. Jo? A představuju si, že by to vypadalo nějak tak, jo, přijde Bůh za Archandělem Michalem a tak ne, podívej na toho Joba. To je pašák, víš? Ano, je to pašák. No a podívej, jak jako mi věrně slouží. Ano, skutečně vel, velmi věrně slouží, veliký o hospodine. A takhle by mohli pokračovat ještě asi nevím jak dlouho, ale zábavný by to nebylo. Stejně tak jako hvězdní války, kdyby se jako jednalo o hvězdný mír, tak pochybuju, že by se to dočkalo osmi pokračování a devíti dílů, protože první díl by skončil a druhý díl by začal. No a, a furt se měli všichni dobře a furt spolu všichni jako dobře vycházeli a, a žádný planetě se nebojovalo a, a počkejte teprve na třetí díl. Jako. Takže jako naše zprávy, které taky My chceme ten konflikt, my ta demokracie dokonce myslím, že má povinnost jako do toho, že se má, tak jako ta věda šťourá do toho šutru dokud něco nevyšťourá a nenajde ale to dno, tak my ku podivu e, to dno nacházíme. Prostě nebude se znásilňovat. ani, ne, ani, ani, ani ty Pepo. Jako. <laughs> a, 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 a jsme na tom tak skálo pevně přesvědčený, nebo trest smrti, jo, to že to v Americe mají, u nás v Evropě, jo, mimochodem Spojený stát americký, kdyby chtěli být členy Evropské unie, tak nemůžou, protože nesplňují ekonomicky masivní kritéria za prvý a za druhý by nemohli z lidskoprávních hlediska, protože tam jsou státy, kde mají povolenou, nebo prostě kde mají trest, trest smrti. Že my, představte si, celá Evropa s těma milionama obyvatel, který tady je, se všichni shodli a to, že se neschodnou na, na adopci nebo jestli se neschodnou na Trumpovi, to je, to je přece o tom ta demokracie. Co je podezřelý, je, že to je téměř vždycky půl na půl. To mě na tom přijde, ať, jsou, ať je volební systém jakýkoliv tak vždycky byly volby prezidenta v České republice těsný. Vždycky byly parlamentní volby těsný, vždycky byly um, americké volby těsný. Uh, jo, prostě nezna, ne, neznáme, jo, prostě je zajímavý, že ta společnost je rozdělená. To, že je rozdělená, je v pořád, že je rozdělená půl na půl, je fascinující. A tak, když se podíváte na, na, čísla, tak dneska se ty konflikty už neřeší přeshraniční konflikty, já nevím, Česko proti Německu, ale ta fronta je uvnitř České republiky. Jo, že Čech bude spíš nesnášet jiného Čecha, který má jinou politickou preferenci, třeba volí země nemará nebo nebo ne, nebo nevolí a než, než aby nadával na Němce. Jo. Takže Němci, vy si nenávidíte svý vlastní Němce, my si budeme Češi nenávidět svý vlastní Čechy a tady to možná bude taková jako nová forma nacionalismu, že to bude skupina lidí, kterou budete nenávidět, protože se cítíte spolu zodpovědný za toho Zemana, protože je to vlastně náš prezident, kterého jsme si my zvolili, a protože ten člověk vám to takhle jakoby pokazil, tu vaši volbu, protože řekněme, že jste chtěli Schwarzenberga, tak kvůli tomu vlastně za to, kdyby, kdybychom měli totalitní vládu, a králem tady byl Zeman nebo Babiš, ale jinak by se vlastně nic, všechno ostatní by bylo stejný, Tak bychom je velebili, jak jsou hrozně skvělí, že nám povolují pivo, a že nám povolují večírky, a že nám občas povolují nějaký koncert. A, a vlastně té Severní Koreji, když jim umře. Nebo to je vůbec jako vlastnost totalitních režimů, když ten vůdce, který tam ty si lidi fakt vybíjí, umře, tak ty lidi, jako velká část lidí jsou opravdu jako roztrhaný, protože v tom národě je jednota všichni toho, toho má nebo kima milujou a chválej. A opravdu, když umřel, tak ty, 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 slzy byly upřímný u, u mnoha lidí. Tady umřel Václav Havel, Všichni jsme ho pochopitelně s velkou úctou vyprovodili na té lafetě, ale jako nikdo si tady nerval vlasy a toto byl vohodně, vohodně, lepší eh, jakoby vůdce nebo jak to říct, prostě ten jako zástupce než celá rodina Kimů, ale nikdo ho nemiloval tak jako Severní Korea miluje, miluje svý totalitní vůdce, takže to je vlastnost demokracie a možná západní kultury, že extrémně kritická věda, tak věda vlastně tuhle, to bych si přál, aby jako z té vědy šlo, tu metodu přenést jako do politiky, abychom opravdu jako dokázali zjistit, že vy dva se budete hádat o tom, jestli teda já nevím co potraty, jo nebo ne, tak aby byla jakási vědecká metoda, na, na, jejíž konci byste oba řekli, ano, má, máš pravdu ty, anebo ten druhý. což se v té vědě děje, jo? Prostě, to, nikdo to nechtěl mít takhle složitý, Einstein se jako nepřál, a to taky, vědě, Einstein se nepřál vymyslet černý díry a když je vymyslel, tak, tak to vlastně jeho psychika, ta, ta, matematika předběhla jeho, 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 vlastní psychiku. Ještě v jiných věcech, jo, no to jo, známej, ale ty černé díly jsou hezký, protože trhou vyfotit. <laughs> jako, oni jako existují a, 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 najednou vás ten svět jako přivede do toho, že sám e, musíte ziz, e, přiznat, že jste objevil něco, co jste Nejenom, že nechtěl objevit, ale jako vy s tím fundamentálně ontologicky jako nesouhlasíte. Jo. a přesto, a tohle se neumíme, neumíme v té politice. Jo. to jsem se, třeba, tohle se s Mariánským sloupem, který, který mě jako vždycky zvedal žlučník. A vždycky říká, že to je furt jako ekumena, ekumena, plnou hubu ekumeny a najednou je člověk chvíli nehlídá katolíky a postaví si jako mariánský sloup uprostřed staroměstského náměstí. No a když jsem tam, mně se to jako líbí. <laughs> jako z nějakého zvláštního důvodu, teď jsem žel kolem a jakožto od půlce tady z toho jako m, lobotomního, opak, jak tak, tak, to postavíme všechny pomníky, co tady kdy byly. A v tom případě by zase bylo fajn, kdyby nějaký protestanti ho mohli za roka půl svrhnout. <laughs> jako když chceme rekapitulovat historii, tak teda jako se vším všude. Jako, proč ji můžete rekapitulovat vy a ne my? Takže jo. jako dáme válku tu už jo, v, no, Americe, prostě, jak se hraje ty. Tak, slova. jo, prostě tak, jestli ho tam chcete mít, tak se ho postavte a my vám ho tak, jak to historicky se přelíkne do těch kostýmů a zase ho jako teď si dělám srandu. Ale jenom to si demonstrovat tím, že jako filozoficky mě se to jako nelíbí, líbí, e, Společensky taky ne, tohle co se prostě nemá. No a nic, ale se mi jako, líbí se mi esteticky. Prostě jako nechci, aby se mi líbil, ale líbí. Což je divný, protože já tenhle jako modlo jako věci s panenkama moc rád nemám, respektuju, že to někdo takhle i nemá, ale já vám taky jako nemávám svýma intimitama na, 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 hlavních náměstích. Jako. Nic, jenom teď jsem se nechtěl dostat k Mariánskému sloupu ale k tomu, že v té vědě máme metodu, jak vlastně i sám, jak nevolky dospět k závěru, který je správný. a když to v té teologii, tam prostě ty lidi mají, nebo i v pilotice, tam se nějaký osobní zájem, proč je někdo proti potratům a proč je někdo pro potraty. A e, bylo by hezký, kdybychom to uměli vědecky. Neumíme, ale přesto máme 99,9% věcí společných. Máme rádi stejné jídlo. Jo, máme rádi podobnou hudbu. Myslíme si něco jiného třeba o Evropské unii, ale to už je takový jako, e, malinký detail, že by si toho normální člověk ani naším. Ale protože máme takovou schodu na všem ostatním, tak se máme ten luxus mm -hmm. hádat o Evropské unii nebo o tom, jestli koronavirus vznikl v Číně nebo ne. To je podle mě hrozně velký luxus. Mm -hmm. A to, že ta společnost se takhle spolu hádá, je dobře, protože, jestli znáte, ve 101. průvodce po galaxii mm -hmm. byla planeta, kde byly, kde byly chytrý lidi a blbci. A uh, ty chytrý lidi vymysleli že, konspirační teorie, že se na ně, že se na tu planetu řítí nějaký asteroid a že je potřeba postavit loď a evakuovat tu zemi, no a ten, kdo na to skočil, tak postavili si loď, evakuovali zemi a byl klid. Jo. Mimochodem, uh, Douglas Adams tvrdí, že právě na této lodi byly vymyšleny peníze. <laughs> jo, takže blbci odjeli a, a, a tahle sobě si člověk jakoby přál. A je to špatně. Ta společnost by hrozně zdekadentnila. My tam mm. prostě, my prostě potřebujeme. potřebujeme. Dokud teče krev a dokud se ty lidi fakt jako fyzicky nenapadají, mm. tak jsem pro konflikt. Yeah. Mm -hmm. Jak jakože jakýkoliv konflikt, když jsme se bavili o A musím yeah. taky přiznat, že možná fakt jako nepřistupovat k tomu, že někdo, kdo volí někoho jiného, je blbej blbec, protože Protože není možný žít v tom, že půlka společnosti jsou, jsou blbí blbci. A proto já jsem se tak dostal k tomu Johnovi Petersonovi, protože jsem začal jako nastudovávat argumenty americký republikánský Tea Party, konzervativní strany, která, která kterou, který rozumím. Jo? To neznamená, že s ní souhlasím, ale přijdou mi některé argumenty hrozně zajímavý A, a, a taky, no, Jo, pojďme pojďme upadu, jako já, pojďme jako se hádat možná až do dna, já jsem to kdysi popsal hmm. že si přeju, aby v tom jako byly že boxerská rukavice je vlastně symbol lásky protože já vás se s váma chci utkat chci zjistit, kdo z nás líp boxuje ale nechci vás do toho zranit ale chci švihnout tu ránu co nejvostřešným způsobem na to nejbolestivější místo což je váš obličej, ale nechci vás <laughs> proto tam mám tu rukavici. Kdyby tam ta rukavice nebyla, tak se zabijem u toho boxování. Tak, je to ve jménu toho zápasu, že jo? Je to, jako, to ve jménu té konverzace a té věci, které se A smyslem toho není zjistit, není vyhrát, ale lí boxovat. Jo, proto, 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 taky jo, dáváme podobně silný soupeře. Kdyby mm. smyslem bylo vyhrát, tak, tak dáme slabýho soupeře silným. Ale takhle to, takhle to nefunguje. A tohle bych si přál, kdybychom se naučili v debatách. Jo, prosím, mít. ale já když mluvím ostře, aniž bych ty lidi urazil, nikdy jsem o nikomu neřekl, že je debil, ale jako když řeknu, hele, prostě tady ten tvůj argument je úplně lichej, protože du. Tu, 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 tu. a když se ta debata dostane do ostřejší podoby, tak se ty lidi na sebe jako osobně naserou mm -hmm. a začnou si, i moje inteligentní kamarádi, já je nebudu jmenovat, ale oba dva je znáte, se teď kvůli tomu ty koroně pohodali takovým způsobem, mm -hmm. že si nadali doslov, který nenadete v Bibli. Mm -hmm. <laughs> no. No já mám prostě k tomu jako takový uh, jedna jako z té mojí uh, naší biologický um, interpretace a perspektivy, tak je to vlastně, a evoluční, tak vlastně jako na mnoha úrovních uh, ve smíru světa, jak toho živýho, tak toho no toho asi ne, tak se vlastně ukazuje, že tam se nachází nějaký sebezlepšující, seberegulační mechanizmy neustále a přesně tohle v té společnosti a vlastně v tom můžete člověku. Měnit, že to je lepší, to je právě moje jako hlavní Jo, t, jako, To, že lepší vyhrává, jak my zjistíme, no, no že to je, to je lepší, No to, jako, to, to nevyhrává? Já jsem myslel, že, že to je právě to, že hledáme ty věci, které... Který, že, že ta mysl má takový radar, který se snaží vyhledat ty věci, které by mohly být špatně. No A snaží ale to, se... že něco je špatně, zároveň znamená, že něco víme, že, že to je to hmm. dobře. Třeba jako nezabíjet hmm. je lepší, než hmm. zabíjet. Hmm. A odkud to víme. jako Proč si jo. tohle z toho. Proč, no a si, proč myslím, si myslíme, že komplexita je lepší než trivialita třeba? A myslím si, že to je právě to, že neustále se snažíme uh, s tou, jak s realitou, tak s nějakou intersubjektiv, nějakým intersubjektivní komunikaci. Prostě že já, my se bavíme s váma, teďka vy se bavíte s náma a snažíme se. Uh, Přicházet na věci a budeme na základě co největšího počtu mozků a názorů a tak dále, který máme pod sebou. Tu filozofii, že máme vystavenou už nějakou, takže můžeme stavit na nějaký základek a můžeme se bavit dál. A v té komunikaci potom se můžeme jako shodovat a neschodovat a hledat tam, kde se neschodneme právě a přicházet aspoň s námi nejma lepšíma řešeníma anebo pravdivějšíma. No, no, takže vlastně i, i, i skrze krizi. Jo? Ať, už, ať, už, se budeme hádat my dva, anebo když odejdete, tak já v této debatě budu, aby taky pokračovat vevnitř. Jo? A za týden se hele, ještě mi k tomu něco napadlo. Ale tomu se říká přemýšlení. Mm -hmm. Že se člověk, že má v sobě vlastně, když to vemu úplně trošku do nižších pater, tak mám v sobě dva hlasy, aniž bych se považoval za blázná, A jeden říká, hele, co když je to takhle? A ten říká, no, hele, nemyslím si, a co by to muselo vypadat? Je, není tam jeden jediný hlas. Um, taky si mimochodem všimněte, když se zaposloucháte do toho vlastního imaginárního hlasu, tak si všimněte, že nemá váš hlas. zkuste si něco říct v duchu a teď to řekněte na hlas. Jo, zkuste si říct na mlíko, v duchu si řeknete a teď řekne, řekněte mlíko. mlíko. Je to stejný hlas? Ne, není to No, to je zajímavý, co? <laughs> Čí to je hlas? Ale i, i můj, můj mozek mi tak často jako na hlas nepovídá, že to je zajímavý, Že No ale když si jinou... povídáme se sebou, ne, tak já ne, jsem tohle zjistil, že je do prdele, ono to nemá můj hlas. <laughs> Což je divný. Takže logická druhá otázka, co to je za hlas, je hlas mýho jako To nebo... je tulpa. Je, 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 jedna, jedna je teorie a existuje takový taková skupina lidí, kteří si tvoří uh, imaginárního agenta vlastně ve své hlavě, který má vlastní, vlastní, jako vlastní agendu. A tomu se říká tulpa. A když si měsíc kultivujete nějakého imaginárního člověka v hlavě. Tak, no, no právě že zajímavý, že ty lidi to dělají vědomě. No, a, já no jasně, no, ale je hustý, že potom jako nad ním tam mít kontrolu a on si s vámi povídá. A je, je to přesně ty děti, co prostě mají svý omegenální kamarády. Vy si to můžete vytvořit po měsíci až dvou, kdy to s ním neustále, neustále mluvíte a najednou on začne mluvit na vás a nemáte nad ním kontrolu. No, takže vlastně to zbázení není tak daleko. Není to tak daleko. tak <laughs> prostě to děje, že jakoby v té schizofrenie je to jenom, jenom odpojení no. od identity člověka, takže on má pocit, že to je právě něco z hůry, co k němu promlouvá, nebo že soused mu krade kočku, nebo něco takového. Takže prostě mozek, jak je plastický, tak fakt tam můžou vzít nějaký kompenzace, které vůbec nejsou zdraví. Takže to, to, jako to je fascinující. No. Že to nedělat. Jdujte <laughs> do hospody, prosím vás, jo? To, se sami ze sebou. Tohle je jenom mimochodem i te teorie um, v toho, vlastně jako proč, proč slyšejí lidi, když se modlejí k Bohu, tak potom slyšejí toho Boha. že oni si vytvářejí toho tulpu vlastně, protože k němu vůd mluví, že jo? Taky, a oni si vlastně fyzicky vytvářejí prostor v mozku, jo. který už má takovou reprezentaci a jo. takovou mít agendu, že najednou k ním promluví a říká, oh, oh konečně ke mně promluvil, ale je to vlastně já, tohle vůže, z to, budování to je budování si v mozku. Je, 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 tak já to zastavím, já už jsem měsíc od toho sebe povídání, tak radši to nechám, aby se Jo, jo, radši, radši, radši to. Ale <laughs> zase by mohlo být zajímavý tam povídat s někým, jako Jej, proč je, ne? Jo, <laughs> to já nevím. To, to... Já, A já, taky ne. Já si tak jako asi má, jo. Když se bavím s kamarádama, tak mi jako často říkají, že... Už to je jenom to slovo, že člověka něco napadlo, jako vás napadne pes, jo. Je přece znamení, že to nepřišlo zevnitř, ale že to přišlo od někaď... Um jím Jin, jinat, jo, prostě najednou vás, na... tohle mi říkala jedna kamarádka, známá režisérka, že se jenom najednou zažená si hlas, že má udělat něco zlýho svýmu dítěti, já říkám, že co blbne, no, <laughs> fakt jako, najednou napadlo, co by se stalo, kdybych, a hrozně jsem se toho pochopitelně jako, protože nic takového si nepřeju, ale že se s tím do dneška s tím jako není vykonfrontovaná, uh -huh. protože, no to je přece ta známá, a tím bychom mohli teda, třeba musím ho za hovor, to je ta známá, to je ta známá, uh, jak, jak Žižek, já nevím, jestli to užiška jsem čet, ale jak je stalker, e, tak je tam ta místnost, e, místnost, film se jmenuje, e, No, no, vlastně stejně jako stolkování dneska. Ne, jedno, tam je místnost, kde se vám splní přání. A teď tam nějaký bohatý chlap šel, protože mu umíral bratr a on se tam jako vyšel zapřát, a, vrátil se domů, stalo ho to hrozně moc peněz, úsilí a celý ten film jako dobrodružný. Tarkovský to točil a přijde domů a zjistí, že jeho bratr umřel a on vyhrál 2 miliony dolarů v lotery. A co, teď jako s tím? Lhala ta zóna? Ne, právě, že nelhala. Vy jste, vy, jste vy jste v té Vy jste nechtěl uzdravit svého bratra, abyste ve skvělé zóně vám cokoliv si přejete, ale ne to, co si přejete přát. Mm -hmm. Jako hodnej křesťan mm -hmm. nebo já, prostě jako mm -hmm. civilizovaný člověk, pochopitelně preferuju uzdravení svého bratra. Jako... U... Hele, to je zajímavý. Mm -hmm. Tohle na nás taky může mluvit. Mm -hmm. Mm -hmm. Jo, to jo, je to je určitě takový dvířka do další debaty, ale je zavřu a zeptám se na asi jako jednu z posledních, možná poslední věc a to je, jak vnímáte lásku vůbec jako k čemukoliv, k realitě, k lidem, to samotné slovo. Lásku já vnímu, když se u takového tématu, tak taky odpovím kýčovitě. Lásku vnímám jakožto pramatery, ze který je stvořena realita, že to nejsou žádný pravidla, ať už fyzikální nebo morální nebo nebo de jure jako, jako zá, zákony, že to na první pohled vypadá, že realita je tvořená jakými se pravidly. Ale ještě hloubš jsou tam věci, ze kterých jako je, je, je ten prapodstat je, je, je hlubší, je osobní a použil. Proto si taky myslím, že Ježíš, když na tuhle dobatu s farizem, a tak farizové říkali, jsou to pravidla. Cesta k Bohu je, dodržují nějaký pravidla a realita je tvořená ze spravedlnosti. Hospodin je spravedlivý a jsou zákony, které se musí dodržovat a Ježíš jim řekl ano, vypadá to tak no tak já to čtu, ale ještě hlouběji zjistíte, že realita je upředena s mnohem charakterově jiných vlastností, a proto podle mě mluvíte často o milosrdenství, o lásce, o dobrodění, protože to jsou věci, které ne, fundamentálně ne, a odpuštění, které fundamentálně nejdou dát do pravidel. A e, e, takže, jakoby, No, no takhle, bych odpověděl, takhle bych odpověděl, co je pro mě. Láska. Já se ještě nemůžu odpustit jednu, jednu věc, protože nás teďka na podcastu čeká celá série, série hledání smyslu ve světě. A mě by moc zajímalo, co. Vám dává, co vám dává smysl, ne co si myslíte, že je jako nějaký smysl inherentní ve smíru, ale co vám ale dává já smysl. Mám, já mám kamarády filozofy v Němce, se kterými jsem spolupracoval na jedné knížce, a oni mají takovou jako hypotézu. To jsou kluci, kteří měli ve 9 letech přečtený všechny antické filozofie a ve 13 všechny, všechny filozofy. <laughs> a ty vytvořili teorii, že smyslem života je maximalizovat pravděpodobnost a místa, že ji najdeme. No, oni <laughs> třeba nepiju alkohol, a já jsem je vzal tady do hospod a jsem říkal, ale jako víc přece jako, můžete tu pravdu, občas se stane, že jako je nad ně, tak taky kolem toho mnoho pranos, pranosloví, prano, prano že ta pravda je in vino veritas a, a, jako, že lidi jsou pravdivější, když se trochu opijou a oni řekli, no jo, jo, to je nepravděpodobně to. Ale je nepravděpodobný, že v tomhle stavu najdeme ten smysl života. Takže, takže tohle z toho mi přijde. Tak, a oni to mají i sformalizovaný, takže to jako funguje po jako čistě analyticko-matematicko-filozofické rovině. Ale když se to přeloží do lidského jazyka, tak to spočívá čin to, aby si maximalizoval matici prostorovou, že, že, že se k tomu přiblížíš. Jiným způsobem, když chcete hledat inspiraci, tak radši se do knihovny, než do hospody. Jo. Musíte chodit do míst, musíte inspiraci taky trochu ulehčit. Jo. Musíte chodit tam, kam chodí ona. <laughs> Maximalizovat náhodu. <laughs> Maximalizovat náhodu, ano. Uh, Tomáši, moc vám děkujeme. Já moc děkuju, bylo to moc příjemné. Přeju vám mnoho dobra a, a, a vědomí. Tak děkujeme moc a taky děkujeme posluchačům, co nás posloucháte. Můžete nás podpořit, takže to pošlete do dalších uší a mozku dalších lidí, do svých sociální bubliny, to to rozšíříte a taky nás můžete podporovat na startovači, kde když nám pošlete třeba stovku za měsíc. Nebo tak všechny tomu, vaše peníze. Nebo všechny vaše peníze, <laughs> tak to můžeme dělat. Si můžete půjčit, jestli chcete, máme výhodný půjčky teď právě. <laughs> nebo si můžete půjčit, jakkoliv budete chtít, takže budeme za všechno moc, moc vděční. A ještě jednou, Tomáš, děkujeme za fakt skvělý rozhovor. v ledu. Fakt to bylo bezvaný. Díky. Mějte se krásně, ahoj. Děkuji moc krát.